Dnešním hostem je pan bakalář Petr Horálek, což je člověk mladý a na to, kolik mu je, tak má za sebou spoustu úspěchů. Zabývá se astrofotografií hlavně, krom teda jiného, protože ještě spisovatel, cestovatel, fotograf a těch činností má spoustu. Já řeknu na rovinu, já jsem jméno pana Horálka začal registrovat před nějakou dobou, teď nevím, kolik už to je let, v souvislosti, kdy v televizi se objevily zmínky, že nějaký český fotograf začíná mít oceňované snímky v rámci americké společnosti pro letectví a kosmonautiku, která známá pod zkratkou NASA. Pokud už vám někdo vlastně uveřejní nějakou fotku, tato společnost, jo, tak to asi není tím, že by šel náhodou někde nějaký fotograf, viděl oblohu, cvakl ji a poslali do NASA. Zatím už musí být samozřejmě spousta tvrdé práce a nějakého profesního postupu. Řekněme asi takhle nějak. Pan Horálek se touhletou činností zabývá už poměrně delší dobu a skutečně se propracoval na profesionální úroveň. To, že je skutečně profesionál, vlastně svědčí těch ocenění je hrozně moc. Ale když vezmu asi takové to nejtop, někdy v roce 1968 byla objeveny na Kleti, což je hvězdárna nad Českým Krumlovem. To je hvězdárna, která se specializuje právě na pozorování poměrně malých objektů sluneční soustavy, což jsou komety a asteroidy. A tam vždycky něco objevili a v roce 86 se tam zase objevil nějaký takový ten bludný šutr, nějaká planetka, asteroid. A bylo potřeba, když to řeknu hrozně, že jo, ať mě pan Horálek když tak trošku opraví, spousta tady těch planetek se vždycky po někom významném pojmenuje. A jedna z těch planet, právě tady tato planetka, byla pojmenovaná po panu Horálkovi, má číslo 6822. To je asi tak, že jo, top, kdo, po kom se tady, nebo vůbec, že jo, ve světě jmenuje nějaký vesmírný objekt. Což už samozřejmě většině zůstane. Těch ocenění dále bylo vlastně v souvislosti s fotografií. Soutěž Capture the Dark, to znamená, že jo, chyci vesmír, nebo něco zachytí vesmír, první cena. V fotografické soutěži Royal Society, zase první cena. V soutěži Astrokamera v roce 2018 zase první cena za snímek noční oblohy nad Královou studňou. NASA panu Horálkovi uveřejnila víc než 20 snímků. Oni uveřejňují vždycky něco jako nejlepší denní snímek, který tam asi zřejmě jim přijde. A těch snímků je tady hrozně moc. Kdybyste se podívali na ty webové stránky, tak zjistíte, že ty snímky tam jsou všude vlastně k vidění, teda k zaregistrování a k vidění. Samozřejmě ty snímky nejsou focené jenom tady u nás, ale zjistíte, že vlastně jsou focené po celém světě, že jo. Evropa, Asie, tuším taky nějaký Nový Zéland, že jo, Jižní Amerika a podobně. A když už jsme u té Jižní Ameriky, v Jižní Americe je sídlí Evropská jižní observatoř, že jo, někde na kopci v poušti Atakama, právě z toho důvodu, že je tam super počasí na pozorování, tam skoro vůbec neprší. A tato organizace také vyhlašuje vlastně něco jako nejlepší týdenní fotografii. Když se podíváme tady na ten seznam, tak toho je zase pěkná řádka těch oceněných fotek. U nás v České republice taky existuje takový výběr, který se jmenuje Český astronomický snímek měsíce a pan Horálek zase občas tady bodoval. Takže vidíte, že to není náhoda, že byste prostě někde přišli a udělali fotku a oni vám ji uveřejnili, ale že zatím je spousta práce, odříkání,
že pozorování noční oblohy s tím, že se vám 50 fotek nepovede, 51 možná, jo, nebo takhle nějak. Teď nevím samozřejmě, jaká je vaše úspěšnost ve fotografii. Samozřejmě potřeba trošku tu fotografii ještě upravit, aby tam bylo vidět, co potřeba je, ale pořád vlastně to je fantasticky vlastně vizuální zážitek se dívat na jeho fotografie. Tak, já mám pocit, že už jsem se tady vymluvil, už je 19.10, takže dám slovo panu Horálkovi a ještě prosím vás, bývá dobrým zvykem, že se našich vlastně posluchači, že se ptají, my jsme se domluvili takhle s panem Horálkem, že pokud budete mít nějaký dotaz, tak si ho napište, řekněte si k nějakému snímku nebo k čemu to vůbec bylo a potom se na konci bude prostor na dotazy. Ta přednáška, to povídání je právě o tom výběru těch fotek, které byly uveřejněny v NASA. Tak, spletl jsem něco, nebo je to všechno tak v rámci pořádku? Teď nevím, jestli to dotaz na mě, nebo ještě ano, na vás, kolegy. Teď byl dotaz na vás, teď byl dotaz na vás. Jestli jsem něco řekl špatně, nebo takhle. Snad. No, akorát jste řekl v roce 68 a pak jste to opravil na rok 86, takže... Ano, to máte pravdu, ano, no. Takže fajn. Objevitelkou byla velice významná astronomka, dneska už teda pokročila věku, ale opravdu ve své době jako... fantastická Zdenka Vávrová, která pracovala na observatoři na Kloti a do dneška má na svém kontě několik desítek planetek, které v úvozovkách ještě drží jako takové možnosti je někomu věnovat. Jo. Takže to je teprve člověk, o kterém by stálo za to někdy povyprávět. Tak jo, tak je to na vás, tak povídejte. Tak děkuji. Já jsem byl instruován ještě na začátku, že bych měl jako říct něco o tom, jakým způsobem vůbec já vnímám třeba tu svoji roli v té oblasti té astrofotografie, pokud jde o třeba obecně přínos světu nebo spíše přínos lidem kolem mě. A zejména z toho ohledu, zda třeba studium fyziky, či matematik, či obecně přírodních věd má v dnešní době smysl. Jo. To je docela podstatná, důležitá věc, kterou si myslím je potřeba opravdu každému říct, protože přece jenom přednáška probíhá pod gymnáziem Jeseník a je tam mnoho nadšených dětí, kteří třeba ani nevědí, jestli by měli jít spíše na humanitní obory nebo spíše na přírodní. A bohužel v dnešní době většina těch studentů utíká na ty humanitní obory, takže máme tady spoustu manažerů, právníků a tak dále. A málo fyziku a matematiku a nebo inženýrů, což je tak trošku nepoměr, který velice rychle v budoucnu nám přinese problémy, protože všichni budou vědět, jak mají co ovládat, ale málo kdo bude vědět, jak se má co třeba opravit. Ale když to vezmu vůbec z toho hlediska takového toho, bych řekl, tak jako astrálního, tak ty přírodní vědy, i když se jich studenti mnohdy bojí, tak nejsou něco, čeho bychom se měli bát, protože přírodní vědy jsou součástí našeho života i bez toho, aniž bychom do té školy chodili a kvůli těm přírodním vědám se trápili. Protože zkrátka, když jenom vyjdeme ven a teď nám začne sněžit, tak proč vlastně padá sníh? Nebo když vyjdeme ven a vidíme duhu, případně když se podíváme na noční oblohu a vidíme hvězdy a vidíme třeba, že poblikávají takzvaná scintilace. Zkrátka, na té obloze nebo obecně kolem nás se toho děje tolik, co dokážeme popsat právě těmi přírodními vědami, mnohdy velice jednoduše a tím, že přírodní vědy označujeme za něco těžkého a chceme se tomu vyhnout, tak tím v podstatě dáváme najevo, že nás ta příroda kolem nezajímá a to je velká škoda. Takže vy, kteří přemýšlíte o tom, jestli třeba se více jako studovat přírodní vědy, například na fyzikální ústav v Opavě, a nebo jestli máte i třeba studovat nějaký management, tak zkuste se taky nad tím zamyslet tímto ohledem, že vlastně tím spíš budete se zajímat o to, co nás obklopuje, že ta příroda je opravdu něco, co bychom neměli ignorovat, ale naopak se od toho učit. Takže tím tak trošku navazuji na to, co jsme tady před chviličkou slyšeli a taky na to, v rámci čeho ta přednáška probíhá. A teď už ale se přesuneme skutečně
na povídání nebo k tomu povídání o těch snímcích dne NASA. Tady je napsáno více jak 20krát v NASA, což teda ukazuje, že těch obrázků teda k mému štěstí bylo publikováno už několik desítek. V tuto chvíli dokonce už je více jak 30 a pokud byste chtěli všechny vidět, tak ještě jedna pozvánka. Existuje přímo výstava těch snímků. Je právě v Opavě na Fyzikálním ústavu. Když vycestujete na náměstí, Bezručovo náměstí do Opavy, tak tam je budova Fyzikálního ústavu a přímo v těch horních patrech najdete tu výstavu ve foyer. A my nebudeme mít možnost projít úplně všechny ty obrázky, takže kdybyste chtěli vidět všechny, tak potom navštívte tu výstavu a bude tam minimálně ještě do března. Nicméně můžete se tam asi dočíst spíše něco zajímavého o tom, co na tom obrázku je, ale já jste tady v rámci dneska té přednášky budu spíše snažit ukázat na nějaký třeba příběh, který souvisí s tím, jak ta fotografie vznikla. Protože mnohdy ty fotografie nejsou jenom o té technické kvalitě, ale zejména o tom, co nám říkají a hlavně jakým způsobem třeba učí toho diváka, který se na tu fotografii podívá, o něčem zajímavém, co se třeba dělo na obloze nebo právě kolem nás, čili vlastně učí nás o těch zajímavých aspektech těch přírodních věd. Co to vlastně je přírodní, respektive co to je astronomický snímek dne NASA? Už je to docela dávno, v roce 1995, dva profesoři američtí, Jerry Bonnell a Herbert Nemirov, oba dva z různých univerzit, zároveň spolupracovníci NASA, se rozhodli udělat takovou zajímavostku, která předtím neměla období, a sice, že budou od toho daného data, tedy od června roku 1995, vydávat každý den jeden zajímavý obrázek, který opatří nějakou zajímavou popiskou a popíší něco nezvyklého, co nám ukazuje vesmír. A opravdu začali v podstatě na prahu existence internetu, protože nebylo to zrovna dávno po tom, co se vlastně spustil takzvaná platforma World Wide Web, tedy WWW, to, co zadáte v dobře do vyhledávače, což mimochodem bylo vytvořeno v dnešním CERNu. To je taková zajímavostka, že za web, za internet můžeme vděčit CERNu, ale to je taková odbočka. Každopádně opravdu tehdy začali vybírat denně jeden zajímavý obrázek. Nebylo to snadné, protože na samém začátku neexistovaly digitální snímky ve velkém množství, a tak bylo jasné, že musí nejdříve hledat v databázích a pro každý ten obrázek vymýšlet nějakou zajímavou popisku a vůbec teda doufat, že se to udrží. Ale naštěstí pro ně s vývojem digitální techniky, ale samozřejmě i s tím, že fotografuje čím dál více, tak i družic, které putovaly na různá místa ve sluneční soustavě, tak se těch obrázků začalo hromadit opravdu mnoho a tak už ten materiál měli. No a řekněme, po prvních 5 letech se tato platforma stala tak populární, že už to nebylo o tom, že oni měli co dělat, aby vůbec nějaký obrázek objevili, ale naopak měli co dělat, aby z těch všech možných obrázků vybrali aspoň jeden, nebo vybrali právě jeden, který budou publikovat právě v ten daný den. A v dnešní době už ta situace je tak intenzivní, že opravdu musí vybírat i třeba několik tisícovek obrázků denně, čili to je neuvěřitelná práce, které jim dojdou třeba do e-mailových schránek na Facebooku a jinými cestami, kde tady obrázky sbírají. A jeden ten obrázek vyberou, většinou takový, který reflektuje současné dění v astronomii a v kosmonautice, a publikují ho právě s nějakou zajímavou vzdělávací popiskou. Za tu svoji činnost byli oceněni, dostali významné ocenění, které teda v Americe běží jako velice důležité, jedno z těch nejvyšších, Hubble Award, což je cena, která vlastně oceňuje astronomii zejména právě v oblasti popularizace astronomie, a s touto velkou poctou pokračují dál, i když už v dosti pokročilém věku, a stále teda dělají tu práci naprosto znamenitě a dokážou strhnout touhletou činností davy lidí po celém světě. Dá se to celkem logicky pochopit, protože to, vlastně ten snímek dne NASA není nic jiného, než že na té stránce apod.nasa.gov najdete každý den jeden obrázek nový a pod ním velice krátkou popisku. A protože v obou případech je to velice stručné, tedy obrázek sám o sobě je vlastně vizuální podnět, čili tam není moc o čem přemýšlet, a text je velice stručný,
tak dokáže se taková informace rozšířit velice rychle. V dnešní době sociálních sítí, když publikujete obrázek a dáte k němu jednoduchou popisku, tak se vám to stane velice populárním na druhém konci světa, takže není se čemu divit, že ten obrázek dneska už je překládán do několika desítek světových jazyků. Samozřejmě má to obrovskou základnu fanoušků, jak na Facebooku, tak na Instagramu, tak i v tom původním formátu v NASA. Čili tohle byla ta nejúžasnější věc, která přinesla jako v hlediska popularizace astronomie takový základní důležitý jaksi impact, protože zkrátka tam nejde o vědu jako takovou, ale pouze o popularizaci, tedy o zajímavosti, co se děje ve vesmíru nebo kolem nás, nebo na nějaké planetě. A opatřeno je taky jednoduchou popiskou, že to pochopí i třeba základoškolský student a díky tomu fantastickému obrázku, většinou nějakému fantastickému, je stržen a kolikrát teda se začne zajímat i o astronomii. Ostatně tak to je dneska o všech astrofotografiích, protože fotografie jsou nositelem nejenom vizuálního podnětu, tedy že vás to zaujme, ale mnohdy informace a nějakého, řekněme, kousku nějakého příběhu a vás třeba ten příběh zajímá. Takže fotografie je mimořádným médiem pro šíření informace, která se vám jako do vašich mozku dostane spíš než třeba něco, co je napsané v nějaké knížce, a proto ten snímek dne NASA se stal velice rychle populární. Já jsem měl to štěstí se teda ocitnout v astronomickém snímku dne NASA už 31krát a já začnu trošku atypicky a sice zrovna tím posledním, protože ten souvisí právě s fyzikálním ústavem v Opavě a je to obrázek, který je takový trošku podivný. Vidíte na něm motor letadla a křídlo. Když se podíváte pořádně, tak nad tím koncem křídla ještě se vznáší daleko druhé letadlo, které je taky ve vzduchu a sejví ve vzduchu. A obě dvě letadla se nacházejí vysoko v atmosféře, tady v tom případě někde téměř ve 13 kilometrech nad zemí. A mají tady teda výhled právě jako na takzvané úplné zatmění slunce. To úplné zatmění slunce, které vidíte na tom obrázku, tak probíhalo v době, kdy lidé se nemohli nikam jinam pořádně vydat a konkrétně nad Antarktidou ještě, čili nebylo to ani moc snadné, no a jedna z možností, jak se za tím úkazem vydat, bylo nasednout do letadla a do speciálně vydaného letadla a v okamžiku, kdy to letadlo teda se dostalo do patřičných výšin a navíc do patřičného místa, tak pozorovatelé, kteří byli v tom letadle, tak mohli vidět na téměř 2 minuty tohle ten nádherný úkaz, tedy úplné zatmění slunce. Zachytit to z letadla a ještě za těchto těch velice vzácných podmínek bylo samo o sobě velkou výzvou a samozřejmě bylo to finančně velice náročné. No a nakonec se to zadařilo a vznikl tenhle ten obrázek, který ukazuje nezvyklý výhled právě na to zatmění samotné, které probíhalo právě nad tím antarktickým kontinentem, co na tom obrázku není vidět, ten je někde jakoby za obzorem. A vzhledem k tomu, že dole v podstatě byla oblačnost, tak to byla jedna z mála možností, jak tenhle ten prchavý úkaz pozorovat. A protože to byla expedice, která byla velice náročná a byla taky velice strastiplná, tak není se čemu divit, že ten obrázek samotný je do jisté míry velkou oslavou, protože tohle konkrétní zatmění, které se odehrálo 4. prosince loňského roku, tak ze všech lidí na celé planetě ho pozorovalo asi jenom 300 šťastlivců. A jak už je vidět, tak jenom den na to, tedy den po tom zatmění slunce, první obrázky, které se objevily, tak strhli poměrně velký zájem a ten konkrétní můj s velkým štěstím se objevil v tom snímku nebo v tom výběru astronomického snímku dne NASA. To je věc, kterou ovšem budu ještě velice významně popisovat. Když byste měli chuť a zájem, tak taková trošku absurdita, že v rámci přednášky už rovnou jak si zvu na jinou přednášku, ale tohle je proto, že tahle fotografie má velice dlouhý příběh, který dneska si nebudem vyprávět. Takže kdybyste chtěli vědět víc o celé té expedici, tak 16. února, což je za necelý měsíc,
tak právě v tom místě, kde je i ta výstava 30x NASA, takzvané Unisféře ve fyzikálním ústavu v Opavě, bude přednesena. Takže se máte na co těšit, dozvíte se mnohem víc o té expedici a i o tom, jak tenhle ten obrázek vznikl. Nicméně pojďme dál, protože těch obrázků je tady více. Můj úplně první obrázek, který byl publikován jako takzvaný snímek dne NASA, tak byl publikován za velice zajímavých podmínek. Já jsem v roce 2014 cestoval se svojí sestrou tehdy na Nový Zéland. Ale ne jenom jako nějaký turista, ale chtěl jsem zažít takové to známé cestování, kde prostě nasednete do letadla a odletíte třeba na půl roku nebo na rok na Nový Zéland. Tam sbíráte právě po dobu toho pobytu nějaké ovoce nebo se někde necháte zaměstnat jako brigádník a vyděláváte si tím a během toho vydělávání teda můžete i procestovat ten Zéland. Mým snem teda nebyl přímo ten Zéland, ten jsem využil přímo jako na vydělávání, ale mým snem bylo dostat se na Cookovy ostrovy, které jsou pro pozemšťana, českého pozemšťana poměrně drahé. No a v rámci všech těch aktivit já jsem samozřejmě byl jako mrtvý z těch prací na těch sadech, ale občas prostě byla možnost vydat se i pod tu noční oblohu a byli jsme tam na severním ostrově v jedné takové zóně nebo v takovém regionu na východě nebo jihovýchodě toho jižního nebo severního ostrova, kde je možnost navštívit takový hornatý region, který se jmenuje Temata Peak. Ten Temata Peak, to je zvláštní název, který vychází z malorštiny a v češtině, kdybychom to přeložili, tak je to, to znamená hora spícího obra. On skutečně, kdybyste se na to dívali ve dne, za denního světla z určitého úhlu, tak to pohoří vypadá z dálky trošku, jako kdybyste se dívali na spícího člověka, který teda má jako břichem dole a dívá se na vás, má zavřené oči, díky takové stínohře. Ale když potom vyběhnete nahoru, no, tak máte nádherný výhled a je tam překrásný výhled právě do noční oblohy. S tím, že my jsme tam s tou sestrou vyběhli v jedné takové podmanivé noci, kdy tam nesvítil měsíc a kochali jsme se právě centrální mlečnou dráhou, která se tady vznáší v podstatě středem toho snímku, jako takový pilíř. A protože jsme na Zélandu, no, tak tam je vidět ta obloha úplně jinak. Tam jsou jiné hvězdy než u nás, protože jsme na jejich odrovníku a ukazují se některé úseky, které se u nás vůbec neobjevují. No a zrovna v době, když jsem fotografoval tohle ten nezvyklý snímek, který probíhal, nebo jeho focení probíhalo na konci června roku 2014, tak říkáte, tak je to tam asi jako hezký, že bude tam to Zéland, je tam teplo, ale ve skutečnosti, když si to uvědomíte, tak tam zrovna je maximum zimy. A tam vrcholí zima. A to je pak vidět na té mojí sestře, která tady na rohu té fotografie je taková jako dost zmrzlá. A nad ní v té obloze ještě červená záře. A to červené záření, to nevychází z třeba oblak nebo dejme tomu z města, ale to je skutečně zář, která se odehrává vysoko v atmosféře, někde od 85 km nad zemí. My na to ještě nemáme český název, ale kdybychom to chtěli přeložit nějak hezky do češtiny, jak bychom tomu říkali vzduchozář, to je v angličtině se tomu říká airglow. A je to vlastně emise, která vzniká na molekulách atomech, zejména kyslíku, ale i dusíku a dalších částí, které se rozkládají vysoko v atmosféře. A je to celá série reakcí, která je důsledkem interakce na ultrafialové záření, které přichází ze sluníčka, tedy to záření, které my nemáme někteří tolik rádi v létě, protože kvůli tomu mám červenou kůži a musíme se mazat nějakým tím krémem. No a na té obloze, když teda máte nějaký foťák, nemusí být ani speciálně upravený, tak vám, nebo není tak obtížné to záření zachytit. Na té fotce potom to skoro vypadá jako polární záře, když taková zvláštní, jako kdyby ta obloha hořela, všem očima to tolik vidět není. A když jsem tuhle fotografii zaznamenal a publikoval jsem ji tehdy na Facebooku, tak jedna moje spolužačka, než jsem teda jel na Zéland, tak jsem studoval na Masarykově univerzitě astrofyziku, tak moje spolužačka mi říkala, hele, to je moc pěkný, zkus to zaslat do snímku dne NASA. Říkám, to bláznila, jako, co bych já tam posílal, však tam člověk jako vidí, že tam jsou obrázky typu krajina Marsu, Saturnovy prstence, tak tohle určitě nebude zajímat. To je úplně, že pod jejich rozlišovací úroveň nebo schopnost. No a nakonec mě teda, jako, tak říkajíc, ukecala, takže jsem skutečně ten obrázek zaslal do NASA, ale neměl jsem žádné velké ambice. A
pak se stala neuvěřitelná věc, protože já jsem tam samozřejmě na tom Zélandu byl problém s internetem, to nevím, jestli dneska ještě je, ale tehdy to bylo, že internet jen tak někde neseženete a pokud jo, tak si za něj připlatíte. A když jsme tam pobývali kvůli těm brigádám, tak v jednom městečku internet byl v knihovně a ten byl puštěný přes noc, i když knihovna byla zavřená. A tak já jsem vždycky za té zimy chodil na schody v noci před dveře té knihovny a chytal jsem tu Wi-Finu a tam jsem teda otevřel notebook a najednou vidím e-mail a ten e-mail byl velice zvláštní, protože v jeho předmětové hlavičce byl odkaz a v samotném obsahu nebylo nic. Což samo o sobě vypadá, že to byl spam, ale přece jenom mi něco říkalo, tohle asi nebude spam a podprahově jsem si říkal, něco mě říká, že tenhle ten člověk zrovna je někdo známý, ale nevěděl jsem kdo. Nakonec jsem teda risknul to, že jsem skopíroval ten odkaz, otevřel jsem to v novém panelu v prohlížeči a objevilo se tam, že teda je to astronomický snímek na NASA a ještě k tomu tak hezky poeticky nazvaný portál do vesmíru v Novém Zélandu. Takže kdybyste někdy chtěli najít portál do vesmíru, tak ho najdete na Novém Zélandě. A ono to tak trošku je symbolické, protože když se na to podíváte z dálky, na ten obrázek, což je vlastně celooblohová mozaika, tak vypadá trošku jako Sauronovo oko. No, protože na Novém Zélandě byl natočen ten slavný, ta slavná série o Pánu prstenů, no tak to hezky do sebe zapadá. Takže takhle to vypadlo s mým prvním astronomickým snímkem dne NASA, jsem vůbec nečekal a zjistil jsem si to jenom tak, že jsem prostě mezi dvěma brigádami na sadech s ovocem si zašel před knihovnu, která měla zavřené dveře, ale zapnutou Wi-Fi, tak to byl jako celkem pěkný zážitek. Nicméně, samozřejmě, do snímku dne NASA jsem odeslal potom ještě mnoho, tak říkají, s nadržením mnoho obrázků a dlouho žádný zájem nebyl, takže jsem to vnímal jako velkou vzácnost. A všechno se změnilo v podstatě až o rok později. Mimochodem, ještě než přejdu k tomu dalšímu obrázku, tak tady vidíte, že to záření té atmosféry je opravdu reálný jev. Není to věc, kterou jsem si nějak vymyslel, nebo že bych to tam domaloval na tom obrázku. Tady to je krásně vidět z paluby Mezinárodní kosmické stanice, kde astronauté neustále vytvářejí různé časozběrné fotografie a videa, takže si to můžete i někde získat bez problému na internetu. A vždycky, když se podíváte z pohledu té fotografie na okraj zeměkoule, tak uvidíte, že na zemská atmosféra někde do 90 km svítí do zelená, nebo spíše od 90 km, že to svítí jako i mezi tím, to je jenom, že se díváme i jakoby za horizont. A nad tím potom ještě svítí do červená. No a jediný důvod, proč o tom pořádně nevíme, je, že drtivá většina z nás bydlí někde tady v těch přesvětlených městech a světelné znečištění vlastně nám znemožňuje pozorovat nebo fotografovat tyto jevy, ale jinak atmosféra normálně svítí, že zemský vzduch skutečně svítí, takže noční obloha není nekonečně černá, tmavá. I tak, i kdybyste byli daleko mimo města, tak na fotografiích vám bude pořád noční obloha světelkovat, nejvíce teda do zelená, do červená. Druhý obrázek NASA byl opravdu až o téměř rok později a shodou okolností i tady je ta moje sestra, která jsme si z toho dělali srandu, že se stala modelkou NASA, to bylo jenom takhle na těch začátcích. Tam se ukazuje velice zajímavá scéna, která jinak je poměrně vzácná. Ani ne tak, jak si v těch úkazech, těch jednotlivostech, ale spíše v tom, že se objevilo hned několik zajímavostí najednou. Na tom obrázku velmi vzácné je, že tam moje sestra takhle sedí na té pláži, protože ona většinou chodila spát brzo a už jsem ji nedostal ven, protože už chodila prostě spát, ale tehdy byla jako rozespala a jsem říkal, tohle už nikdy neuvidíš a ona se nechala zlamat, že to opravdu vyběhla se mnou na tu pláž na Sečské přehradě a posadila se tam a kochala se a já mám pocit, že už tam v té době usínala, ale přesto jsem prostě foťákem zaznamenal jí a i to, co se objevilo nad ní. A to, co se objevilo, tak jednak teda ona se kochá dvojicí jasných objektů, které se nacházejí nízko nad obzorem, to tam vidíte i v tom odrazu v té levé části, a to jsou planety Jupiter a Venuše. Setkání těchto dvou planet, úhlové setkání těchto dvou planet, bývá poměrně vzácné a vy se na to můžete docela dobře těšit už letos, protože nejbližší takový úkaz bude právě letos, konkrétně 1. května, ale budete si muset přivstat, protože to bude v časných ranních hodinách, nebude se to dát pozorovat večer. No a tady to setkání, které bylo jako poslední významné, tak bylo právě v červenci roku 2015, čili vidíte, že se to nestává zase tak často. A
Shodou okolností v té samé době, kdy teda probíhalo tohle setkání nebeské, tak na obloze, to tam vidíte velice významně, tak zářila takzvaná noční svítící oblaka. Ono to vypadá, jako by tam byl nějaký nepořádek, ale ono je to docela unikátní podívaná, vysoko v atmosféře, opět teda někde v těch 85 kilometrech se rozkládá mimo jiné i vrstva, v níž se nachází meteorický prach, tedy to, co k nám padá z vesmíru, a ono jako v podstatě je to popel, který tam zůstává po tom průchodu těch částic atmosféry. No a v létě, v letních měsících, zejména kolem teda letního slunovratu na severní polokouli a na jižní polokouli, samozřejmě v jejich letním slunovratu, čili tam je to zase v prosinci, u nás je to v červnu, se na tento prach nabalují ledové částice, protože v té části atmosféry zrovna se dost ustálí podmínky. A ty ledové částice, jak se zachytávají na těch prachových částicích, tak vytváří takovou zvláštní oblačnost. No a ta zvláštní oblačnost je velice řídká, takže vy ji nemůžete vidět za dne, ale když zapadne slunce, a protože v letních měsících nezapadá příliš hluboko pod obzor, tak to sluníčko nasvětluje tu oblačnost jakoby od spod, čili zatímco u nás už je normálně noc a už jsou vidět hvězdy, tak ta oblačnost pořád ještě nasvětlená sluníčkem někde pod obzorem a vy to můžete pozorovat jako takové modro-bělavé pavučiny běžně teda nad severním obzorem. Vzácně se stane, že to teda zatáhne celou naši oblohu a sledujeme takzvané noční svítící oblaky. Obě dvě věci najednou, tedy pozorovat jak teda to setkání těch planet, tak i ty jasné noční svítící oblaky, no tak to už je vzácnost. No, jedna z těch věcí se vždycky jednou za čas objeví, ale aby se objevily obě dvě najednou, no tak to už je vzácnost. S tím, že tady máte jako přehled, takové významné setkání těch planet Jupiteru a Venuše bylo 1. července 2015, potom teda na večerní obloze 24. listopadu 2019, ale bylo to dost nízko, že mnoho lidí to nevidělo. A potom teda jako velice dobře bude viditelné až v červnu 2026. Ale jinak teda, jak jsem říkal, letos za výrazně horších podmínek 1. května, čili taková prvomájová konjunkce. A tady potom máte seznam těch výskytů těch výrazných nočních svítících oblak, přičemž, jak vidíte, není to zase tak časté, přičemž velice výrazné byly právě v posledních letech. Tady ty tučné znamenají, kdy byla vyfocena ta fotka, že to, co je vlevo, tak to bylo 1. července 2015, vpravo v tom červnu 2019. A aby se teda setkala jako možnost, nebo vznikla možnost setkání těch dvou jasných planet, což samo o sobě je docela pěkná podívaná, plus ještě velká pozorování těch nočních svítících oblak, tak je logické, že to musíme vyhlížet někdy právě kolem toho června a července. A tady vidíte, že první taková příležitost se naskytne právě až ten v roce 2026. Takže držme si palce, a snad jako budeme mít možnost znovu takovou kompozici nafotit. Do té doby to připomíná právě ten snímek na NASA. O tomto jevu, který byl třetím snímkem v pořadí, snímkem NASA, který mě publikovali, tak ještě se budeme bavit několikrát. Když tuhle přednášku mívám naživo, tak se vždycky vyptávám tedy posluchačů, jestli někdy se kochali takzvaně padajícími hvězdami, nebo spíše lidově padajícími hvězdami v srpnu. Je to krásná podívaná, když v srpnu máme možnost zejména za těch hezkých teplých nocí si lehnout do trávy, třeba si dát pozor teda na klíšťata, ale to je tak asi všechno snad. A kocháme se krásnou noční oblohou, tak je to vůbec takový ten nejhezčí kontakt s noční přírodou a tehdy tak nějak nejvíce, jak si i přilneme k těm přírodním vědám v podstatě, protože se prostě stáváme součástí nádherné vesmírné podívané, protože Země, celá naše planeta prochází každoročně kolem 12. srpna proudem částic, malých ledoprachových částic, které za sebou zanechala kometa Swift-Tuttle. Ta kometa nebyla u nás nebo v blízkosti Slunce moc dávno, to bylo v roce 1992, ale od té doby už je to přece jenom pár let, s tím, že znovu se to odehraje tady před 30 lety. Znovu se to odehraje až v roce 2126, tuším, takže tu kometu bohužel už neuvidíme. Nicméně to, že vydáme každý rok tyto létavice, nebo povětroně, jak se to nazývá dneska lidově, tak to nám ji připomíná každý rok.
A může za to právě to, že ta Země prochází krásně tím proudem těch částic a zemská přitažlivost ty částice si přitáhne k sobě a zemská atmosféra zase způsobí to, že ty částice nám nepadají na hlavu, že prostě jenom jak velikou rychlostí proudí zemská atmosféra, tak schoří. Podobně jako když třeba, když si v létě prostě uděláte špekáček na nějakém klasíku a když už máte po špekáčku a chcete si ještě udělat radostku a být chviliku u toho ohníčku, tak zejména děti dělají to, že zapíchnou teda ten klacek do toho ohně a chvilku teda čekají, až ta špička se nažhaví, pak to vytáhnou a takhle s tím začnou šmrdlat. Začnou s tím prostě před sebou takhle jako prudce mávat, no tak se ta špička ještě rozsvítí, protože je o vzduch a to v podstatě do jisté míry je to podobné, co vidíme na té obloze. Akorát tam ty energie jsou výrazně větší a proto ta malá částice se teda velice silně rozsvítí a můžeme to pozorovat i z výšky více jak 150 km nad zemí. A protože těch částic je mnoho, nebo ten proud je docela hustý, no, tak můžeme pozorovat ty frekvence až třeba 100 meteorů za hodinu. Přičemž úžasné je i to, že my sledujeme nejenom teda ty meteory, tedy ty létavice, ale i celou letní část Mléčné dráhy, která je v průběhu těch srpnových nocí krásně viditelná nad pozorem. A podstatné je, že ty meteory, protože se díváme furt jakoby ve směru do proudu, odkud ty částice vylétají, tak vlivem perspektivy se nám ty meteory vlastně vždycky rovlétají z jednoho místa na obloze. A tomu se říká odborně radiant a další v souhvězdí Perseo. No a proto se tomu říká Perseidy. Takže je v tom mnoho takových zákonitostí, které se dají pozorovat krásně při pohledu pouhýma očima a hlavně je to prostě nádherná podívaná, kde bohatě stačí si lehnout tak jako do trávy, vzít si prostě kousíček stébla, dát si to do pusy, nebo strávit čas s nějakým blízkým a prostě kochat se tím nebem a jednou za čas takhle přeletí samozřejmě ten meteor a lidově, nebo lidé mají to rádi, protože z pověr si myslí, že si mohou něco přát a třeba se jim to někdy vyplní. Pochopitelně ten obrázek neukazuje záběr, jak byste to viděli v jeden okamžik, to už je tak znamená multi-expozice, čili více obrazů sloučených do jednoho, aby těch meteorů tam bylo více a bylo vidět, jak to teda krásně letí po té obloze právě z toho jednoho místa na toho radiantu. Takže určitě se těžte, letos teda ty Perseidy nebudou na tom nejlépe, protože bude zrovna svítit velice intenzivně měsíc, ale i tak jako každý rok pár těch meteorů určitě uvidíte. Mnohem lepší podmínky budou v roce příštím. Tohle je velice zajímavá fotografie. Je to něco, co do jisté míry lidé ani třeba při pohledu na tu fotografii netuší. Ale zachycuje hned několik věcí, které nám třeba nejsou až tak úplně zapovězeny a je potřeba jenom hledat na té obloze. Na tom obrázku stojí postava, shodou okolností ta jistá postava vám dneska přednáší, ano, jsem to zrovna já, ale stojí poušti, která je v podstatě jednou z nejstarších na světě, možná vůbec nejstarší na světě, poušť Namib, Namibii. A ta postava se kochá takovým červeným objektem, který teda je nízko nad obzorem a červeným objektem a to je měsíc, ale tentokrát ve velice zvláštní situaci, kdy nastalo takzvané jeho úplné zatmění. Když měsíc je v úplném zatmění, tak jistě si třeba vybavujete ze základní školy, že aby nastalo úplné zatmění měsíce, tak se musí postavit do přímky slunce, potom země a za to měsíc a měsíc prochází stínem země. No ale když se nad tím člověk zamyslí, já si pamatuju právě na té základní škole, když nám to říkali, že takhle se to odehrává, tak první věc je, jak je možný, že teda ten měsíc není ve stínu země při každém úplňku. To je logicky právě na opačné straně, že nastává ta situace, kdy je v té přímce a přitom my vidíme normálně úplněk a jenom jednou za čas se stane, že teda nastane zatmění. Tak to už mě na té základní škole neřekla ta učebnice a to jsem si musel dohledat sám, že jedna z věcí je, že ten měsíc není v jedné rovině, ve stejné rovině jako teda oběžná dráha země kolem slunce, takže tam prostě ten měsíc občas teda nadejde ten stín, občas podejde a k žádnému zatmění nedojde. A druhá věc je, že když teda ten úkaz se odehraje, no tak logiky věcí, protože země není skleněná, tam není kudy by prosvítalo světlo ze sluníčka, není tam ani žádný jiný zdroj světla, tak by mělo být černé to těleso, ten měsíc by měl prostě zmizet z oblohy. A přesto se tak nestane, ale prostě svítí do červená. Sám si tam zdrojem světla taky není. Takže kde se tam ta červená bere? No ta se tam bere díky našemu vzduchu. Ten vzduch
Mimo jiné můžeme díky němu sledovat ty létavice a chrání nás třeba i před nebezpečným zářením ze slunce. A zároveň způsobuje i to, že když bychom stáli právě na měsíci, v době zatmění měsíce, tak bychom pozorovali, že sluníčko je schováno za zemí a že země má takový červený prstýnek, protože budeme sledovat celozemní červánky. Vlastně ty červánky nekončí jenom v našich očích v průběhu západu slunce nebo před východem slunce, ale pokračují ještě dál a putují do kosmu a dopadají právě na ten měsíční povrch a díky tomu ten měsíc je červený. No a to je jako celkem známá věc, že teda ten měsíc červená, ale pořád to není všechno. Na tom obrázku je ještě zajímavé to, že ten měsíc je tam ponořen v takovém bělavém, jako bělavé záři, která je tam sklopena vůči obzoru, plus teda ještě je v poměrně tmavé části oblohy a tu teda obklopuje jižní mléčná dráha. Či mnoho těch objektů, které u nás neuvidíme, jsme pouští na mny, čili tam opravdu ty objekty jsou vidět, ale u nás mnoho z nich ne. S tím, že ty červené mlhoviny ty teda očima nevidíme, na to bohužel nemáme tak citlivý zrak. Ale co je nejzajímavější, tak je paradoxně právě ten slaboučký světelný pás. A tomu se říká protisvit. Je to vlastně záření, které pochází ze sluníčka, ale je rozptylené na prachových částicích, které obklopují celou centrální část sluneční soustavy. Když se podíváte do učebnic a budete tam mít zrovna sekci o sluneční soustavě, tak tam určitě budete mít obrázek, kde slunce je uprostřed a kolem teda sluníčka obíhají planety a budou tam znázorněny ty dráhy. Ale už se nekreslí, že někde v té vnitřní části, čili někde v dráze Marsu, je také rozložený disk prachových částic, většinou velice malinkých částic, které se tam dostaly právě třeba díky tomu, že tam procházely komety, rozpadaly se nebo asteroidy se drolily. A dokonce nedávné zjištění zjistilo, nebo přineslo informaci, že za ten prach můžeme vděčit i planetě Mars, protože Mars je velice prašná planeta a práší nejenom teda na svém povrchu, ale práší i do vesmíru. A je možné, že velká část toho materiálu právě se uvězní v té vnitřní části sluneční soustavy a způsobuje právě to, že tam prach leží v tom disku. Mimochodem, a tady tímhletím zajímavým zářením, tímhletím světlem, ono se vtáhne po celé délce na obloze, po celé délce zvířetníkových souhvězdí, proto se mi říká také zvířetníkové světlo, tak se zabýval astronom, astrofyzik, který vám je spíše známý jako kytarista skupiny Queen, Brian May se jmenuje. A to je jeden z mála lidí, který dokázal vlastně hned ve dvou oblastech, tedy v umění a zároveň i ve fyzice, naprosto přelomové věci. V umění tam není o čem mluvit. Baskytarista nebo kytarista skupiny Queen, tak to už samo o sobě je něco, že skupina Queen je legendární, ale že udělal ještě disertační práci, která do v podstatě mnoho let, mnoho desítek let, vlastně do dneška, je mnohonásobně citovaná, protože takhle zevrubný popis právě toho výřetníkového světla nikdo pořádně neměl, no tak to už je něco. Takže Brian May je ikona nejenom teda v hudebním světě, ale i v tom vědeckém. Tady, abyste viděli těch objektů na té obloze v Namibii, samozřejmě je vidět mnohem více. Je to dáno tím, že jsme v místě, kde je opravdu velice málo světelného znečištění a díky tomu lze pozorovat právě i objekty, jako jsou mlhoviny, galaxie, ale i souhvězdí, které u nás neuvidíme, což už není dáno tím světelným znečištěním, ale spíše tím, že se nacházíme v místech kolem 20. řekněme 5. stupně jižní šířky, čili mnohem jižněji a objevují se tam objekty, které zkrátka u nás nikdy nebo v následujících několika tisícovkách let neuvidíme, nebudou nikdy vycházet, dokud teda se země zase trošku nesklopí. Takže to je jenom takový tip, kdybyste chtěli vidět mnohem víc na té obloze, tak určitě doporučuji, až budete mít možnost, koupit si letenku a vycestovat na jižní polokouli a tam si vychutnat teda krásy toho jižního nebe. Tady je taková malá odbočka. Já jsem zmiňoval to zvířetníkové světlo, které samo o sobě teda opravdu je vidět po celé obloze. A kdybyste si usmysleli jako takovou zajímavou myšlenku, vás napadlo, že
byste chtěli to zvířeníkové světlo nafotit opravdu po celé obloze, tak v jednom okamžiku to neuděláte. To, protože v jednom okamžiku vidíte jenom vždycky tu polovinu, která je nad obzorem. Ta druhá polovina, která je pod obzorem, tak to máte pod nohama, takže byste museli vymazat zeměkouli, abyste viděli to, co máte pod nohama. Ale naštěstí dneska, zejména díky tomu, že se můžeme dobře skontaktovat s lidmi, tak stačí, když napíšete fotografovi, který se nachází zrovna na jižní polokouli, a on vám nafotí ten zbytek a pak to můžete spojit dohromady. Vznikne takováhle zajímavá podivnost. Tohle je skutečně složení na dvou obrazů, které ukazují vlastně celou mléčnou dráhu, té jižní polokoule a té severní, prakticky v jeden okamžik. Ono to není v jeden den, protože ty snímky od sebe dělí 4 roky, ale opravdu v jeden okamžik ve smyslu období, protože ta jižní část, tu jsem pořídil já na observatoři La Silla v Chile, a ta severní část byla na konci března roku 2016 a tu severní část potom v roce 2020 taky vlastně jako v tom období. Zase fotograf Juan Carlos Casado na observatoři La Palma. A protože obě dvě observatoře leží na stejné zeměpisné šířce, akorát teda jedna je na jižní a druhá na severní, ale to číslo je stejné, tak se podařilo velice perfektně prolnout ty obrazy do jednoho a vytvořit tak celosférický obraz právě toho zvířetníkového světla, který jde takhle jako přes celou oblohu, ale protože ta fotografie je vlastně celooblohová a teď si představte, že chcete vlastně celou kouli, celou sféru ukázat na obrázku, který je ve 2D, tak je logické, že to, co máte takhle jakoby ve 3D, musíte ve 2D ta projekce potom je taková, že vám to udělá kruh nebo oblouk. Takže vím, že to vypadá trošku podivně, ale v zásadě je to prostě jenom 2D ukázka toho, co máme takhle kolem sebe, kolem dokola. Když bychom měli možnost zastínit si zeměkouli, co jsme tady udělali díky tomu, že prostě v obou případech to sluníčko je pod obzorem. Když byste měli možnost cestovat, nebo já jsem to tady už nastínil, na tu jižní polokouli, tak tam toho je opravdu mnoho. Nejenom teda z hlediska té noční oblohy, ale i z hlediska toho, že ta jižní polokoule je přece jenom trošičku méně dotčena těmi lidmi a díky tomu tam najdete i mnoho krásných národních parků, přírodních útvarů, které jsou ještě stále poměrně nedotčené, s tím, že jedním z těch nejoblíbenějších pro fotografii, ale i cestovatele je Národní park Spitzkope, který se nachází právě v Namibii, asi 180 km od nejbližšího velkého města, čili je tam nádherná noční obloha. Opravdu, když se podíváte na webové stránky toho národního parku, tak zjistíte, že jedna z aktivit, na kterou tam přímo vábí ti majitelé nebo správci, tak je pozorování noční oblohy. A nádherné na tom je, že v tomhletom národním parku najdete i několik takzvaných přírodních pískovcových oblouků a ty oblouky můžete navštívit bez nějakých větších problémů. Přičemž jedním z nich je tenhle ten oblouk, který je opravdu velký a máte možnost přímo pod ním zakempovat a pak večer vyběhnout a udělat si třeba nějaké takzvané astroselfie, tedy fotografii vás s noční oblohou. A že je tam ta obloha opravdu mimořádně krásná, tak to ukazuje tady ten obrázek, kde já takhle postávám právě pod tím obloukem a kochám se planetou Venuši. A Venuše, když jste v místě, kde je tmavé nebe, tak je mimořádně jasným objektem. A když se podíváte pořádně, já teda vím, že asi nemáte úplně nejlepší rozlišení, záleží na tom, jak máte připojení, ale kdybyste pak ten obrázek našli potom třeba na internetu, tak si všimnete, že tady za mnou, za mojí postavou, se táhne stín. Ten stín je tam relativně nevýrazný, ale přece jenom tam je. A je tam právě díky tomu, že tam svítí planeta Venuše. Je takový fotografický důkaz, že pokud jste v místě, kde je naprosto tmavé nebe a nesvítí měsíc, tak vám bohatě stačí planeta Venuše na to, abyste zaznamenali svůj vlastní stín. Opět ukázka toho, že na té jižní polokouli uvidíte i některé objekty nebo mnoho objektů, které se u nás nenacházejí, zejména tady v té jižní části, tady je jich, se nám objevují dvě galaxie, které se jmenují Magellanova oblaka. A ty jsou, když to ještě vrátím, opravdu výrazná, můžete je krásně pozorovat pouhýma očima. A to velké Magellanovo mračno je dokonce tak krásně vidět, že můžete ho spatřit i na okraji města. Vlastně vůbec nejvýraznější galaxie, kterou můžete pozorovat bez
použití dalekohledů. Je to vlastně satelitní galaxie naší. My jsme vlastně v jedné takové velké galaxii, velkém hvězdném ostrově. Tam je 200 miliard hvězd zhruba. Jednou z těch hvězd je naše sluníčko. No ale tahle ta velká kompaktní galaxie má ještě pár průvodců a ty se jmenují Velké a Malé Magellanovo mračno a ty tak jako vzájemně interagují gravitačně s tou naší galaxií a můžete krásně vidět právě na té jižní zemské polokouli, protože obíhají blízko jižního nebeského polu, tak od nás je neuvidíte, musíte se dostat alespoň teda na ten rovník, abyste mohli spatřit. Když už jsme na tom cestování, na ten rovník, tak tady je další snímek dne, který teda jsem rád, že NASA publikovala jako astronomický snímek dne, protože tady je odvyprávěn nejenom teda nějaký takový zajímavý astronomický kontext, ale zároveň trošku lidský. Na tomhle obrázku máte možnost uvidět oblohu, která se nachází v podstatě přesně na rovníku. Ten snímek vznikl na ostrově Halmahera v roce 2016, kde jsem cestoval za úplným zatměním slunce. Tam se odehrálo 9. března toho roku. A já jsem samozřejmě cestoval nejenom za tím úkazem, ale chtěl jsem vidět i tamní noční oblohu. A ta je zajímavá v tom, že opravdu, když se nacházíte na rovníku, tak když se díváte k východu, tak všechno vychází kolmo nahoru. Když se díváte na západ, tak za všechno zapadá kolmo k obzoru. Jo? Tím, že jste prostě na rovníku, tak vám to takhle leze přímo nad hlavu. A naopak, když se díváte na té obloze k těm nebeským pólům, ten jižní a ten severní, tak tam tak jako se otáčí v závislosti na tom, jak daleko úhlově je to právě od těch nebeských pólů. No a mimo teda tohleto, že vidíte ty nebeské póly na obzoru, tak můžete zažít ještě něco, protože ostrov Halmahera je vůbec nejvýchodnějším ostrovem teda Indonésie a pravděpodobně i takovým nejvýchodnějším nebo nejvzdálenějším od všeho takového nepříjemného dění, které v dnešní době nebo spíše obecně už několik století provází lidskou civilizaci a sice nepokoje kvůli třeba různým náboženským založením. A na té fotografii tady sedí dva pánové. Ve skutečnosti je to otec a syn. Ten syn, ten v té modré mikině, tak to byl vlastně takový můj průvodce, jmenoval se pan Hardy. A on mi to vysvětloval velice jaksi hezkou cestou. Říká, my jsme tady v podstatě malá komunita. My tady žijeme už dlouhá léta. Málo kdy se stane, že by sem přijel cestovatel, protože většina lidí do Indonésie jezdí třeba na Bali nebo na Jakartu a prostě málo kdo cestuje až k nám. To už jsme tak daleko, že nějaká Halmahera nikoho nezajímá. A jsme velice rádi, že jako přijeli lidé konečně nás tady jako navštívit, i když jeli hlavně za zatměním slunce. Je to pro nás velká podsta. No ale my tím, že jsme jako malá komunita, tak my nemáme zrovna jako potřebu si nějak dělat na schvály. Takže když prostě tady velká skupina jsou křesťané a druhá velká skupina jsou buddhisti, no tak, nebo islámsky založené náboženství, no tak se stane prostě to, že před večeří se tak jako jde tou ulicí, že jedna část jde do toho kostela, že druhá část lidí jde do té mešity, tam si teda uděláme ty svoje věci a pak se sejdeme zase a jdeme na pivo všichni. Jo. Takže takové krásné jako setkání dvou jako nejintenzivnějších náboženských zaměření v velice příjemném přátelském prostředí a zároveň na tom snímku vidíte ty dva póly, nejenom tedy náboženské, ale zároveň i dva póly nebeské, které v podstatě jsou na obzoru, to je ten severní pól se nachází někde tady, tam je ta polárka a ten jižní pól pak někde tady a v obou případech se na ně ukazuje pomocí hvězdných útvarů. A ten severní pól nám pomáhal najít asterismus, kterému se říká velký vůz. Teď si říkáte, co to je asterismus, to je snad souhvězdí velký vůz, ale pravda je, že velký vůz není souhvězdí oficiálně, je to jenom součást výrazně většího souhvězdí, kterému se říká velká medvědice, ale nejvýraznějších 7 hvězd, nebo vlastně 8, to je jedno z toho je dvojhvězda, je velký vůz a to asterismus znamená, že to je útvar na obloze, který nám pomáhá s orientací. Než to na té jižní obloze, potom je to jižní kříž a ten je teda skutečným souhvězdím a ten ukazuje zase na ten jižní pól. Takže když jste v narovníku, tak můžete krásně pozorovat oba dva směry těch pólů. Tak, snímek číslo 7.
vidíte, že jako nejdu tematicky chronologicky, ale opravdu jdu chronologicky, jak byly ty snímky za sebou publikovány, tak to je vlastně druhý obrázek, který ukazuje, co jsem zachytil v Česku. Tady máte obrázek, který vznikl v Brně a jako astronomický snímek nebyl publikován 16. září 2016, ale vznikl o něco dříve, protože na brněnské hvězdárně v roce 2016 v červenci probíhala velká akce, která se jmenovala Měsíční nebo Úplňková noc, a tehdy se tam odehrál takový zajímavý program, kde na hvězdárně se pozoroval měsíc a pod hvězdárnou, jestli někdo jste z Brna nebo jste tam byli, tak víte, že je tam velké koupaliště. No a v tom koupališti, to byla velká akce, tak se tam udělalo několik zajímavých událostí, přičemž nejvýznamnější bylo, že tam se představili olympijské akvabely a ukázali nádherné představení, a do toho jim tam takhle svítil ten měsíc. Ale ten obrázek samotný byl publikován výrazně později, o skoro dva měsíce později, s tím, že astronomický snímek dne NASA upozorňoval na to, že 16. září je velký úplněk, velice pěkný, výrazný úplněk. A zajímavý tím, že v Evropě, tedy u nás, ještě byl okořeněn takzvaným částečným zatměním slunce, pardon, měsíce, polostínovým tedy, ne částečným, a měsíc byl tak trošku jako mírně tmavší než obvykle, což bylo působeno tím, že on neputoval přímo tím měsíčním stínem, ale dostal se teda jako do jeho blízkosti a tam se tak jako trošku potemnil. No a shodou okolností ten samý den ještě jsem zažil jednu příjemnou věc, protože ten samý den mě publikovali moji knížku, která se jmenuje Dobytí jižního hvězdnatého ráje, kde právě popisují ty zážitky na tom Novém Zélandě. Takže takové tři věci zajímavé se odehrály v jeden den, to je snímek dne NASA, polostínové zatmění měsíce, a do toho je ještě knížka. Každopádně nejzajímavější příběh má fotografie, která také do jisté míry asi nejvýrazněji se ukázala nebo nejvýrazněji procestovala třeba českými médii ohledně toho snímku dne NASA. Já teda ještě se omlouvám, teď slyším, že tam někdo jako povídá, když tak si všichni tam vypněte ty mikrofony. Tato fotografie se jmenuje, nebo nazvali ji kdysi dávno Za zemního slunovratu, a do jisté míry vám může připomínat, nebo spíše přímo jako ve vás evokovat pocit, že je to fotografie Malého prince. To vůbec není daleko od věci, ale ten příběh, jak ta fotografie vznikla a k čemu vůbec vznikla, tak sám o sobě dává tušení, že prostě někdy ty snímky se do NASA dostanou absolutní náhodou, a o to větší rado, že pak i jako editor NASA teda publikuje. Tenhle ten obrázek totiž ukazuje několik věcí, které sami o sobě z astronomického hlediska třeba jsou pěkné, ale spíše jde o ten dojem z té fotografie. Tady stojí postavička, to jsem teda zase já, kochá se teda planetou Venuší. Tady máte ještě krásně, jak si dokázáno, že Venuše je dostatečně jasným zdrojem světla na to, abyste viděli svůj vlastní stín, protože krásně tady přímo za mnou ten stín je vidět. Na obloze teda se snáší mléčná dráha, která jakoby obepíná tu malou planetu, konkrétně zamrzlé Sešské přehrady. A na obzoru ještě vidíte, zejména v té levé části, světla, nad kterými jsou sloupy, protože zrovna prudce klesala teplota, mrzlo, a díky tomu se snášely takzvané halové sloupy, které vznikají tím, že krystalky, ledové krystalky nasyceného vzduchu tak jako poletují nad zdroji světla a vytvářejí právě takové jevy, které vypadají jako sloupy. Ovšem, tenhle obrázek sám o sobě nebyl záměrem k vytvoření nebo jako zaslání do snímku dne NASA. V tom roce 2016 já jsem pouze chtěl udělat radost lidem a vymyslet nějaké, bych řekl, unikátní PF. No, určitě to znáte, že vždycky na konci roku chcete udělat radost lidem a že chcete, pokud nemáte šanci s nima sejít, tak alespoň je, jak si na ně vzpomenout pomocí novoročního přání PF, ve francouzštině Félicité. Teď moje francouzština je velice špatná, vlastně vůbec neumím francouzské, že jsem to třeba neřekl dobře, ale asi víte, o čem je řeč. No, vždycky dáte PF, že jo, 2021 nebo 2022, třeba na té fotografii nějakou zajímavostku, většinou třeba nějaké heslo, nebo jenom veselé Vánoce a tak. A mně to přišlo jako takové stereotypické, prostě už každý rok jsem udělal jedno PF,
kde bylo jenom PF 2000 nebo PF 1992 a tak. A že vlastně tam není nikdy nic moc. Já jsem si řekl, já chci jednou udělat PF, které bude mít v sobě nějaké poselství. A to poselství, to už jsem měl vymýšlené, respektive jako nesl jsem ho s tím, že mě velice už dlouhá léta jako zpátky oslovila novela Kontakt od Carla Sagana, což byl mimořádně význačný astronom a popularizátor astronomie. A na základě té novely vznikl i film, hvězdně obsazený film a natočený slavným režisérem Robertem Zemeckisem. To asi vám něco říká, třeba film Forrest Gump, tak to je od toho samého režiséra. Ale Kontakt třeba není až tak moc známý a přitom to je velká škoda, protože je to mimořádně úžasná podívaná, která je zejména se opírá o mnoho zajímavých filozofických i vědeckých aspektů současného chápání světa. A hlavní hrdinka v tom filmu, kterou hraje Jodie Fosterová, se dostane do vesmíru a protože zažije něco, co jí nikdo nevěří, tak jako vědkyně uzná, že třeba to vysvětlení je jiné, ale potom řekne nádhernou větu. Každý z vás aspoň na malou chvilku ucítil tu úctu, pokoru a naději. Ale zůstane to jen mým přáním. Ten film opravdu stojí za to vidět. Už jenom kontext té věty ve vás zanechá velice silný emoční dojem. Ale pokud to odeberete, tak i tak, jako tak, ta věta má v sobě velice silné poselství, pokud to dáte do nějaké hezké fotky zobrazující vesmír, protože tím chcete říct lidem, že ten vesmír je opravdu součástí přírody a my jsme jeho součástí a tenhle ten citát v podstatě vyjadřuje jako naši pozici v tom vesmíru, nebo spíš pocity o tom, jak jsme křehcí, ale zároveň jedineční v tom vesmíru. A to mě přišlo jako nádherná věta, kterou bych mohl dát do toho PFka. A pak už zbýval jenom obrázek. No a já jsem tehdy prostě sešel pod chatu na Seči a tam jsem vyfotil ten snímek, který teda ukazoval tu zamrzlou přehradu a mě, jak tam stojím takhle na tom břehu a nevěděl jsem pořád, jak s tím snímkem pracovat, protože to bylo panorama, které zabíralo opravdu všechno nade mnou i pode mnou, tedy vlastně takzvaný celosférický obrázek. A vy, kteří třeba trošku fotografujete, tak víte, že v rámci panoramatického snímání jde udělat právě i projekci typu malá planeta. To se mně v rámci tohoto obrázku líbila nejvíc, takže vznikl ten snímek, který jsem opatřil tady tou větičkou. Rozeslal jsem to mnohým lidem a v češtině a se jim to velice líbilo, říkali, to je nádherný PFko a děkujeme za takovýhle přání. No a protože mě to udělalo velkou radost, no, tak jsem to ještě přeložil do angličtiny, že vlastně ani nebylo potřeba, protože ten dala se najít ta věta přímo z originálu toho filmu jako citát, takže to stačilo tam doplnit a rozeslal jsem to ještě všem lidem, co mám v adresáři, o kterých vím, že mluví anglicky. A tam už jsem se ale nesetkal s tak velkým nadšením a dlouho jsem přemýšlel proč, no a najednou přišel e-mail právě od jednoho z těch editorů astronomického snímku dne NASA, říkali, že to je hrozně moc pěkný, ale že nechápe, co tam dělá ten text. A tehdy mě to došlo, to PF, ta tradice PF, tak jak to používáme tady, no tak to je jenom slovanská tradice. Když pošlete PF-ko do Ameriky, tak to nikdo nepochopí. Takže, protože to používáme my na Slovensku, v Polsku, nevím ještě ve Francii samozřejmě, ale v Americe to málo kdo pochopí, pokud teda nepochází z jedné z těch našich zemí. Takže pochopitelně jemu to nic neříkalo, ale říkal, že kdybych mu to poslal bez toho textu, takže to hrál publiku jako takzvaný snímek dne NASA. A tak to jsem úplnou náhodou tenhle ten obrázek dostal jako do snímku dne NASA, který byl navíc publikován jako obrázek trošku poeticky, pohádkově laděný s názvem Kdysi dávno za zimního slunovratu. A ten mimo jiné teda byl potom tam popisku, v té popisce jako v kontextu, zmíněn v kontextu s tím malým princem. Takže i to se může stát, prostě jednou za čas můžete úplnou náhodou se dostat do snímku dne NASA, jenom tak, že omylem pošlete svůj obrázek tam, kde jste netušili, že nemá co dělat. Ovšem, my ještě pokračujeme dál, protože těch obrázků ještě pár tady zbývá. Takže další takový snímek, který bych vám chtěl pořadit, ukázat v pořadí devátý, tak ukazuje zase na noční oblohu na jižní zemské polokouli. A tentokrát v kontextu s, řekněme, limitovanou možností lidského zraku pozorovat noční oblohu. Jistě, když se na tenhle obrázek podíváte, tak si říkáte, no to je úžasný, tohle bych chtěl někdy vidět, chtěla někdy vidět.
ale musím vás trošičku zklamat, protože samozřejmě mléčnou dráhu vidíte. Pokud jste v místě, kde není světelné znečištění, právě třeba v té Botswaně, ze které pochází tenhle obrázek, tak uvidíte. Uvidíte ta Magellanova oblaka, uvidíte i nějaké jasné mlhoviny, dokonce uvidíte i do krajiny. Není až taková tma. To je jenom prostě naše taková už degenerace, která souvisí s tím, že jsme se příliš jaksi zaměřili na život ve městě a už vlastně nemáme příliš moc kontakt s tou noční oblohou a proto ani nevíme, co na té obloze je. A je to velká škoda. Vlastně lidské oko obecně v té civilizaci současné degeneruje, protože už nepotřebuje tolik trénovat v noční krajině a to byste se dívali, co byste viděli, kdybyste byli v místě, kde je tmavá obloha a nejsou zdroje světla. Opravdu to lidské oko si zvykne na tu tmu a začne se takzvaně adaptovat a začne vidět kolem sebe. Jediné, co bohužel neuvidí, a v tom jsme smutně omezení, tak jsou barvy. A my nejsme schopni používat v noci ty světločinné buňky, které nám umožňují vidět ve dne barvy. Takže v noci vidíme všechno v podstatě černobíle, až na jasné zdroje světla, které jsou buď to blízko nebo daleko, ale prostě jsou jako třeba jasně omezené, tak tam teda můžeme pozorovat barvy. Nicméně u právě objektů, jako jsou mlhoviny nebo galaxie, tak tam ty barvy v podstatě zanikají. Nejsme schopni to vidět jako na tom obrázku. Čili v tomhle ohledu je to taková trošku jako smutná realita. Ta fotografie nám připomíná, že ne všechno uvidíme očima. Na druhou stranu, ale díky tomu, že dneska máme fotografické přístroje, které jsou tak citlivé jako lidské oči, jak ve dne, tak i v noci, ty nemají dva typy světločinných buněk, tak se můžeme aspoň podívat na to, co bychom viděli, kdybychom stejně citlivý zrak měli ve dne, tak i v noci v barvách. A pak bychom teda viděli třeba právě tyto mlhoviny, které jsou velice známé, jsou pozorovatelné, zejména to je z jižní polokoule, s tím, že ta, co je nalevo, to oblasti kolem, nebo v souhvězdí Orionu, tak ty se dají krásně pozorovat i v našich končinách. To, co je potom napravo, od středu napravo, tak to je takzvaná gamová mlhovina, ta teda vychází až na té jižní polokouli a je to jeden z vůbec nejvýraznějších nebo nejrozsáhlejších objektů tohoto typu. To, co tam vidíte, že to svítí do červena, tak to je vlastně zářící vodík. V těch oblastech se díváme, nebo když se díváme tím směrem do těch mlhovin, tak vlastně fotografujeme oblasti, kde svítí rozložený zářící vodík v takzvané oblasti H-alfa, což je oblast, kde ten vodík svítí do červena. A skutečně ty aparáty to bez větších obtíží mohou zachytit, zejména pokud jsou ještě takzvaně modifikované, tedy mají ještě trošku lepší citlivost té červené barvy. Je to trošku škoda, nedá se nic dělat, ale je to minimálně ukázka toho, že ten vesmír nám nabízí mnohem víc, než co si třeba jsme schopni našimi smysly zaznamenat. A právě to, že se astrofotografie tak rozšířila, že teda mnozí už dneska dokáží zachytit takovýhle obrázek, tak nám to jenom více a více ukazuje, co všechno na té obloze se nachází a že to je vlastně celkem dostupné. Já jsem sliboval, že o meteorickém roji Perseidy budu mluvit několikrát, protože se mi poštěstilo dostat se do toho výběru snímku dne NASA s Perseidami právě několikrát, takže já vám představím další obrázek, který zabíhá Perseidy, ale zase trošku z jiného kontextu. Tenhle ten obrázek, který vznikl v táboře Vrch Tepla na Slovensku, tak to spíše připomíná to, že Perseidy jsou opravdu velice, velice oblíbenou podívanou u nejlaičtější veřejnosti. Je to opravdu jeden z těch ukazů, na který se můžeme každý rok těšit a v některých případech se dokonce z toho stala lidová tradice. A to je právě ten obrázek, protože dole, v té dolní části, si můžete všimnout, že je mnoho stanů a je to tradice, která se odehrává už více jak 30 let. Tuším, že dokonce 35 let už, kde každý rok na vrcholu nad dědinkou Vrch Tepla na Slovensku, není to moc daleko od českých hranic, se setká mnoho lidí z Česka, Slovenska, ale třeba v dalších zahraničních oblastí, s jediným zájmem, prostě se potkat a zažít tábor. Opravdu si tam rovněží tábor, stáhnou stany, je tam nějaké to povolení, takže bez problému se tam takto můžou setkávat. Po večerech teda pozorují nejenom Perseidy, ale i noční oblohu dalekohledy
a ve velkém bílém stanu, který je v té dolní části tady vyobrazen, tak tam dokonce probíhají populární přednášky pro širokou veřejnost, takže když se potom na ten tábor Vrtepla vydáte, tak nemusíte jenom se jít kochat noční oblohou, ale ještě předtím se dozvědět něco zajímavého. Tuším, nebo určitě i letos bude probíhat, i když teda covidová opatření jsou přísnější, tak předpokládám, že v létě už si to zlepší. Takže pokud nevíte, co v létě, tak tenhle ten tábor Perseidy Vrtepla vám opravdu doporučuji, protože tam zažijete fantastickou atmosféru, která je naprosto nezapomenutelná právě mezi těmi úžasnými lidmi a přitom i pozorování té noční oblohy a mnoho zajímavostí se dozvíte právě na těch přednáškách a poznáte úžasné osobnosti. Takže to je takový tip, prostřednictvím snímku dne NASA vám tak jako dávám tip, jak strávit léto, protože tenhle ten tábor ze všeho, co jsem kde zažil, tak je jeden z těch nejkrásnějších. Mluvil jsem o tom na začátku, že fotografie mnohdy sebou nesou příběh a někdy je škoda, že není on vyprávěn a že vidíte jenom tu fotografii. Zejména v dnešní době, kdy už vládnou světu a myšlenkám lidí sociální sítě, tak prostě kouknete na tom mobilu, fotka, hezky, dáte like, jdete dál, nuda, pak jdete, zase dáte like, to se vám líbí a pak jdete zase dál. A kolikrát u těch fotek je i napsáno, co na těch fotkách je, ale mnohdy ti lidé dneska už jsou tak nastaveni, a je to velká škoda, že prostě jenom procházejí, co na té fotce je, nepřečtou si ani teda, co na té fotce je a kolikrát, když tam něco je zaujme, tak se jenom zeptají, a co to tam je. A je to až kolikrát jako hruza, že spíš než by si přečetli ten text, tak se jenom zeptají, takže vlastně čekají, že se to dozvědí až potom, namísto toho, aby si trošku teda věnovali ten čas, těch pár sekund v podstatě a přečetli si to, protože to mnohdy ti lidé tam udávají. A s tímhletím jsem se s určitým smutkem setkal při publikování této fotografie. A tahle fotografie, když se na ní podíváte, tak kdybyste procházeli právě na tom mobilu nebo na nějakém vašem zařízení mnoho snímků, tak vás s velkou pravděpodobností nezaujme. Není to nějaká ta vizuálně dechberoucí fotografie, ze které byste prostě měli čelist až na zemi a říkali si, no to je něco neuvěřitelného, jak to udělal. Jo? Ne, to je v podstatě jenom taková encyklopedická fotografie, pár čísel, pár obrázků, hezký, jde se dál. Ale právě tahle fotografie je jedna z těch, která má asi nejsilnější příběh, jaký vůbec k nějaké mojí fotografii se váže. Ona ukazuje 4 zatmění, která proběhla v jednom kalendářním roce. To už samo o sobě, kdybyste si četli ten text, který k tomu obrázku byl publikován, má jako docela velký punc vzácnosti, protože vždycky, když proběhne v průběhu roku nějaké zatmění, nebo jak proběhnou ta různá zatmění v průběhu jednoho roku, tak nikdy nemáte šanci vidět všechna zatmění v tom kalendářním roce ze stejného místa. Vždycky musíte za tím daným úkazem potom vycestovat. Takže první věc, kterou si musíte uvědomit, že ty snímky musely vznikat na různých místech celé zeměkoule, což tam i vidíte. No, že se musel opravdu za každým zatměním vycestovat jinam. Další věc, když už tam docestujete, no, tak samozřejmě musíte mít jako velké štěstí na počasí, což taky se nestane vždycky. No, že taková mozaika už jenom v tohle ohledu je docela jako velkým štěstím. No a to ale zdaleka není všechno. Ještě teda třetí věc, abyste udělali takovou jakoby encyklopedickou mozaiku, protože ten měsíc je někdy blíže úhlově, je tím pádem větší, pak je zase někdy dále, takže vidíte, že ty snímky třeba těch 2 měsíců pod sebou jsou trošku jiné. Je to všechno stejnou technikou nebo jako stejným rozlišením. Je to i vůči sobě poměrově sesazené, že opravdu vidíte měsíc při zemi a pod zemí, takže musíte mít třeba stejnou techniku. No a s tím souvisí ten příběh, protože když bych to měl rozebrat velice stručně, tak z těch obrázků, které vidíte, tak první z nich, který tam teda pozorujete, ten je jako vlevo nahoře, tak je takzvané polostínové zatmění měsíce, které se odehrálo v tom únoru roku 2017. A z celých asi 3 hodin, kdy ten úkaz probíhal, já měl šanci ho zaznamenat jenom v průběhu asi 10 sekund, kdy se mě udělalo jasno. Jo, nějak prostě celou dobu se mi tam honili mraky zrovna před měsícem, že to bylo velké štěstí, a tak jsem udělal jeden cvak. Jako rychle jsem to ustavil, cvaknul a skončilo to, zatáhlo se a už jsem se k tomu nedostal, takže to bylo velké štěstí.
No a o 14 dní později vždycky to tak je, že v rámci jedné takzvané lunace, když měsíc oběhne zeměkouli, tak jako v rámci toho období, kdy je jedno zatmění, tak vždycky je jedno ještě na druhé straně. Jedno sluneční a druhé měsíční nebo naopak. Takže za 14 dní potom to se odehrálo druhé a to bylo takzvané prstencové sluneční. Ještě k tomu velice vzácně takzvané hluboké prstencové, že měsíc byl v té vzdálenosti od Země, že téměř dokonale, téměř už zakrýval sluníčko celé, ale chyběl mu kousíček, takže kolem sluníčka přece jenom ještě svítila takzvaná fotosféra, tedy to, co nám jako oslňuje zrak, když se na sluníčko díváme normálně. Takže bylo možné jenom fotograficky zachytit všechny tři vrstvy toho sluníčka. Jo, protože ta fotosféra, to, co vidíme na sluníčku normálně, tak to je tak intenzivně jasné, že se do toho ani pořádně nemůžeme koukat. Bychom dokonce kvůli tomu oslepli. Nicméně, když nastane zatmění slunce, tak chviličku můžeme pozorovat, co je okolo. A můžeme pozorovat vrstvu, která je nad fotosférou, to je takzvaná chromosféra, taková fialová vrstvička, a tam právě svítí ten bodík. A nad tím se ještě nachází vrstva, která je vlastně velice řídká, to se říká korona, a ta je teda tvarovaná magnetickým polem slunce. No a když nastane takzvané hluboké prstencové zatmění slunce, tak na opravdu citlivé médium, tedy v tomto případě na film, je lepší než na digitální fotoaparát, je možné zachytit opravdu všechny tři vrstvy. S kamarádem jsme vycestovali do Argentiny, kde teda jsme ten úkaz úspěšně odpozorovali, on byl ze Slovenska a z Česka, tak jsme si z toho dělali srandu, že mezinárodní expedice, měli jsme tam takové obrovské vlajky, takové vlastně dvě malé ambasády jsme vozili po Argentině. A celé nám to vyšlo. Vyšlo nám nádherně počasí, byla to paráda. A pozorovali jsme ten úkaz takové říčky, trefili jsme se přesně do centrální linie, odkud ten úkaz byl pozorovatelný. A když to skončilo, tak jsme se zbalili a protože jsme v Argentině nebyli jenom za zatměním slunce, tak jsme chtěli pochopitelně se pokochat i tou Argentinou jako takovou. A tam přišel jeden z mých nejtěžších momentů v mém životě, protože o zhruba 5 dní později, kdy jsme jeli do severní části, nebo vlastně střední části Argentiny, kde jsou taková nádherná jezera, projeli jsme městem Bariloche, kde jsme akorát potřebovali si vybrat hotovost, protože na následujícím kempu jsme věděli, že budou chtít hotovost, neberou karty, tak jsme za bílého dne zaparkovali, šli jsme si vybrat, vrátili jsme se k autu a čekala nás jako dost nepříjemná realita. V autě půjčeném díra v okně a všechno bylo ukradeno. Na technika, peníze, no prostě všechno. Moje zálohy, v podstatě i práce, nejenom na tom zatmění, ale i některé věci, které jsem nikde jinde nezálohoval, než na dvou disci, které jsem právě kvůli objemu dat, co jsem tam chtěl nafotit, tak jsem si vezl s sebou. Takže ohromná ztráta, která teda pro mě znamenala opravdu jako konec, minimálně na několik měsíců, ne let. Já jsem nebyl tak movitý, nebo ani nejsem tak movitý, abych si mohl všechno to, co mě bylo ukradeno, zase nakoupit zpátky. Takže pro mě to byla velká ztráta a věděl jsem, že tím fotografie končí. A zajímavá věc byla, že jediné, co zůstalo tam v tom autě ve střepek dole pod sedačkou, tak byl film. Shodou okolností, já jsem tam vezl 5 filmů, chtěl jsem si je tak různě vyzkoušet a jediný jsem použil na to zatmění slunce, a právě ten jediný tam zůstal dole, nevím, jestli to bylo prostě z prozíravosti, nebo z prozíravosti ani ne, ale jako jestli to bylo štěstí, anebo prostě jenom náhoda, jestli to třeba těm vlodějům vypadlo z kapsy. Zkrátka zrovna to byl ten film, na kterém to zatmění slunce bylo zachyceno. Nic jiného už jsem neměl, měl jsem jenom tenhle ten film. A tak jsem vlastně potom z Argentiny přijel jenom s tím filmem, no a ten film jsem potom předal věhlasnému matematikovi a fotografovi profesoru Druckmillerovi, který ten film zpracoval a naštěstí teda byl nepoškozen a ty údaje tam byly, takže se podařilo z toho filmu získat právě ty informace o tom zatmění slunce a ten ukaz opravdu se nám podařilo nafotit a jako ten záznam zůstal, kde vidíte všechny ty vrstvy, jak jsem sliboval, ta fotosféra, a jak ten měsíc postupuje před tím sluníčkem, tak se postupně objevuje ta chromosféra a ta korona velice náznakem těsně na tu chromosféru. Čili i přes to všechno nepříjemné se podařilo teda zachytit to zatmění slunce a podařilo se to dovést do Česka. A protože zase na druhou stranu někdy se to stane, že jako se vám stane něco příšerného, ale je to zase vykompenzováno něčím velice hezkým, tak tady v tom případě se stala opravdu nádherná věc.
lidé se dozvěděli o té krádeži a bylo to dost nepříjemné. A oni udělali něco, co jsem ani nečekal, že by se mohlo někdy stát. Založili celosvětovou sbírku finanční na pomoc Petru Horálkovi v tísni. Já jsem si říkal, tak jako v tísni se octli lidé, kteří třeba byli poškozeni loňským tornádem, nebo jako mnohem horší věci se mohly stát, ale oni to i tak udělali na pomoc v tísni Petru Horálkovi a nazbíralo se velké množství peněz, které zázrakem bylo dostatečné na to, abych si mohl nakoupit v podstatě veškerou techniku nebo techniku v takovém ekvivalentu, jaký mě byl ukraden. A tuhle sbírku zahájila Evropská jižní observatoř, která mě potom v zápěti pozvala na svoji centrálu, protože, jak tady zaznělo v úvodu, tak jsem jedním z těch fotografických vyslanců a tam jsem teda pracoval jako na stáži a zároveň teda jsem měl to štěstí, že jsem měl možnost přímo z té centrály, která je v Německu, pozorovat třetí zatmění, tentokrát měsíční, které se odehrálo v Evropě a bylo pozorovatelné i v tom Německu a za krásného počasí. A v ten moment mě to došlo, že vlastně navzdory všemu tomu, co se odehrálo těm nepříjemnostem, tak najednou mám všechna tři zatmění a vlastně to čtvrté jediné to zbývá. A to se odehrálo tehdy v roce 2017 v Americe, to bylo to velké slavné, takzvané velké americké zatmění. A zatím teda se vydalo mnoho lidí z celého světa, já už jsem za ním plánoval v podstatě 2 roky předtím, než byla nějaká krádež. Takže to byla celkem jistota, že jako za tím ukazem pojedu. A tam už jsem si říkal, tam prostě to přes to vlak nejede, tam to zatmění musím zachytit, protože ta fotografie, jestli vznikne, ta kompozice, tak to bude mít úžasný příběh, který jako bude stát za to odvyprávět. A skutečně se tak stalo, měl jsem dokonce příležitost být jako součástí jedné vědecké expedice, za což jsem velice vděčný a tam jsme teda zase cestovali dokonce i s mojí sestrou, která se tam jako vydala se mnou a s dalšími teda kamarády. A pozorovali jsme v místě, kde teda zase vyšlo nádherně počasí a podařilo se. Prostě ten ukaz byl viditelný, byla to neuvěřitelná záležitost, fantastický zážitek, na který do dneška vzpomínám s velkou grácí. Měsíc zakryl slunce, kolem slunce se objevily paprsky sluneční korony, bylo podivné šero, chladno, zvěř šla spát. No prostě úplné zatmění slunce je něco, co vám fakt doporučuji zažít. Je to jeden z nejkrásnějších přírodních ukazů vůbec. A samozřejmě měl jsem možnost vytvořit právě i ten portrét toho zatmění a vytvořila se tady tato mozaika. Takže až teď, když jste slyšeli celý ten příběh, tak možná až teď vám přijde, že ta fotografie v sobě teda uchovává mnohem víc, než jenom to, co na ní vidíte. A co je na tom vlastně nejkrásnější, tak to není jenom moje fotografie, ale je to vlastně fotografie celého světa, všech těch lidí, kteří přispěli, díky kterým vůbec tahle fotografie mohla vzniknout. A pokud náhodou poslouchá někdo z vás, kdo přispěl tehdy na tu sbírku, tak vám z celého srdce hluboka děkuji. Ale my pokračujeme zase dál, tentokrát zase trošičku technicky. Už se blížíme vlastně poslední třetině přednášky. Máme tady obrázek opět Perseidu. Ty Perseidy jsou, jak jsem zmiňoval, tady několikrát. Tady zase, pokud budete mít příležitost letos anebo příští rok pozorovat Perseidy, tak občas se stane, je to opravdu tak jednou za celé ty Perseidy, že zazáří velice jasný takzvaný bolid. A když se tohle stane, a kdybyste to třeba fotografovali, tak nechte fotografovat ten aparát ještě déle. Nenechte to jenom do té chvíli, dokud to nezasvítí a pak jako to vypnout. Protože když se objeví takzvaný bolid, velice jasný meteor, tak ty Perseidy a nejenom Perseidy mají takovou zajímavou vlastnost, že když teda jsou velice intenzivní, ten konkrétní Perseid jako proletí a má velkou energii, tak nejenom, že je dost jasný na to, aby na chviličku rozzářil krajinu, což bylo tady v tomhle případě v tom roce 2018 velice známý případ, tak nejenom, že na chviličku rozzáří krajinu, jako kdyby bylo pomaličku světlo jak za úplňku, ale zároveň tím, že proletí tou zemskou atmosférou a přidá tam velké množství energie po té dráze, kde letí někde třeba mezi 120 a 80 km nad zemí, tak té trubici, tak říkají, kudy proletí, tak ta energie se na chviličku udrží. A udrží se tak pěkně, že i když ten meteor sám už pohasne, tak ta trubice vzduchu, kudy to proletělo, tak to svítí. A svítí to ale i docela dlouho. A tady v tom případě to byl opravdu jako rekordní bolid v tom srpnu 2018, který zasvítil.
protože on jak zasvítil, tak on svítil jako ten samotný záblesk trval opravdu krátce, ale ta stopa, která se vytvořila, tak svítila hodinu a asi 2 minuty. S tím, že fotograficky bylo pozorovatelné právě tenhle čas, vizuálně ty očima jste tam mohli vidět zhruba půl hodiny jako takovou velkou skvrnu na obloze. To, že to nezůstalo jako čára, ale že se to postupně zvolnilo, je dáno tím, že v těch výškách, kde k tomu dochází, tak jsou velké silné větrné pohyby, takže tam se velice rychle ten zářící vzduch jako roztáhne. A pro mě je to taková trošku smutná vzpomínka, protože já jsem na té kolonické observatoři fotografoval noční oblohu, a vy ještě ten obrázek uvidíte, několik nocí v kuse. A vlastně nikdy jsem neopustil to stanoviště, furt jsem cvakal. Jenom jeden okamžik, kdy jsem odběhl, protože jsem byl hladový a šel jsem do hvězdárny, foťáky fotili, takže všechno bylo v pořádku. A šel jsem do hvězdárny a šel jsem si tam namazat chleba a najednou prostě uprostřed hvězdárny slyším vylekal, co se děje. Když jsem vyběhl ven, tak už bylo po bolidu a už jsem jenom koukal, že tam prostě svítí ta jasná stopa, takže já jsem vlastně ten jasný záblesk neviděl, mě to hrozně mrzí, ale ta fotografie potom jako taková vznikla, když jsem tam našel ten bolid na těch snímcích a samozřejmě i to, jak se postupně vyvíjela teda ta stopa a pak se to teda ukázalo i jako takzvaný astronomický snímek NASA. Když jsme u těch meteorů, tak přece jenom Perseidy nejsou jediným meteorickým rojem, na který je dobré se v roce těšit. Jsou dokonce 3 meteorické roje, které stojí za to pozorovat, akorát, že 2 z těch 3 bohužel pro nás se odehrávají v době, kdy je strašná zima. A tohle je takový fotografický důkaz, že jestli chcete zažít opravdu sněhovou pohádku, tak říkajíc předvánoční sněžnou pohádku s padajícími hvězdami, tak na to je dokonalý takzvaný meteorický roj Geminidy. Ten vrcholí 14. prosince, každý rok kolem 14. prosince, nebude mít dlouhého trvání, protože nějaké nové výpočty ukázaly, že zhruba do roku 2100 už ta aktivita velice prudce klesne, takže teď se odehrává období, nebo teď žijeme v období, kdy těch meteorů opravdu každého 14. prosince letá nejvíce. A dokonce právě před několika měsíci, když teď bylo to poslední maximum, tak to jsem zažil nádherné Geminidy. Ty frekvence stoupají až do třeba 120 meteorů za hodinu, čili opravdu je to podívaná. Jediné, co je na tom opravdu problém, je, že to je 14. prosince. Prostě je zima, takže pokud si chcete vychutnat, tak říkají, spadající hvězdy, tak se musíte hodně nabalit, ale mnohdy teda dneska to stačí udělat tak, že se vydáte do hor nad inverzi, která kolem toho prosince většinou bývá, a tam třeba si zabukujete nějakou horskou chatu a potom budete vycházet ven jenom na chviličku. Zejména v těch časných ranních hodinách můžete pozorovat opravdu velké frekvence meteorů, protože to jsou hvězdy blíženců, ze kterých teda jako uhlově ty, nebo dálnivě ty meteory vylétají, tak se dostává velice vysoko nad obzor a tehdy, když to jsou hvězdy nejvyšší nad obzorem, tak jsou ty frekvence nejvyšší. Takže to je takové doporučení a vlastně taková připomínka, proč vyšel tenhle snímek dne NASA. Tak prostě je to krásná, tak říkajíc pohádková předvánoční podívaná. Tady ještě obrázek, já jsem měl velké štěstí, to teda nebyl snímek NASA, ale jenom abych navázal na ty Geminidy. Já jsem měl velké štěstí v roce 2018, když ty meteory teda, nebo ty Geminidy vrcholily, tak od roku 2006, čili 12 let, jsem vyčkával na období, kdy se sejdou 3 důležité věci. Jednak teda, že to maximum vyjde zrovna jako nad Evropou, že opravdu bude těch meteorů letat nejvíce. Za druhé, že nebude svítit měsíc, protože když svítí měsíc, tak je velice intenzivní a těch meteorů tolik nenafotíte. A za třetí, pochopitelně, jako, aby bylo jasno, což bývá v prosinci největší problém. A tehdy jsem měl ohromné štěstí a vlastně od té doby až v loni, tedy teďkom ty poslední Geminidy, se stalo, že tehdy teda se roztáhla, nebo udělala se taková díra, takový pás, jasná, jenom nad místem, kde jsem byl já, to konkrétně na Syčské přehradě, a jak doleva, tak doprava, nebo spíše na sever a na jih, tam prostě zůstala ta oblačnost, takže nejenom, že jsem byl v místě, kde je jasno, ale ještě ta oblačnost na severu i na jihu způsobila to, že to světlo z těch měst, které normálně by hodně osvítilo tu oblohu, tak vlastně se zahrazilo o tu oblačnost, takže do té oblohy tolik neunikalo a ta obloha byla tmavší. Takže to pro mě byl jako mimořádně vzácný zážitek a doufám, že teda budete mít příležitost i vy v následujících rocích pozorovat právě ty Geminidy. Tohle už je mnohem vzácnější záležitost než Geminidy.
Toto je záběr, který pro mě byl jedním z těch vůbec nejvzácnějších a vůbec jsem ještě dlouhou dobu potom nechtěl věřit tomu, co jsem zrovna zachytil. Možná si vybavujete, že před 3 lety, teď je to vlastně 3 roky přesně, kdy vyšel ten snímek na NASA, 25. ledna 2019 se upomínal nebo vzpomínal na úplné zatmění měsíce, které se odehrálo o 4 dny dříve, tedy 21. ledna 2019, se bylo poslední, které jsme mohli pozorovat v Evropě. A já jsem tehdy si to chtěl pojistit, abych ten ukaz opravdu viděl, protože i to lednové počasí nemusí vždycky vyjít. Nakonec teda to vyšlo, takže i v Česku a na Slovensku bylo hezky, ale já jsem tehdy jel na Kap Verdi, kde teda to počasí mělo být na 100%. A pozoroval jsem ten ukaz přímo z pouště Viana, což je nádherné místo a můžete se tam kochat nejenom teda oblohou, ale i prostě jako chodit v dunách a užívat si teda krásnou oblohu ve zvláštním přírodním jako prostředí. A měli jsme takové štěstí, mluvím v množném čísle, protože jsem tam cestoval s přáteli, fotografy Marianem Runkasem a Laďkou Krškovou. A pozorovali jsme tenhle ten ukaz tak, jakože v podstatě těsně před tím začátkem toho úplného zatmění, tady kdy ten měsíc už vstoupil celý do toho měsíčního, do zemského stínu, tak jsme ještě měli trošku zataženo. A krátce před tím úplným, asi 2 minuty před tím úplným zatměním, se teda velice výrazně vyjasnilo, zůstala jenom taková jemná oblačnost, která způsobila to, že ten měsíc tak jako trošku měl takovou auru na těch místech, kde ještě nebyl ponořen celý. A já jsem tehdy spustil teda to sekvenční snímání a nechal jsem fotit teda to jako během toho celého zatmění. A pak teda jsme jako oslavili, bylo to krásné, šli jsme spát, protože to bylo časně ráno. No a ještě než teda jsem šel spát, tak jsem ten snímek, nějaký jeden obrázek jsem vzal. Mně se zrovna líbil ten, kde byla ta aura, tak jsem to jako velice zběžně upravil. Zběžně jsem se zbavil takzvaných hot pixelů, což jsou takové špatné jako artefakty na snímku způsobené jako tím šumem nebo tím nedokonalostí toho čipu. A jeden z těch artefaktů byl i přímo před měsícem. To jsem tam jako vyretušoval, publikoval a šel jsem spát. A pak jsem se probudil a nedalo mě to a říkal jsem si, kurník šopa, ten artefakt, co tam teda byl zachycen jako na tom obrázku, tak on nevypadal úplně stejně jako všechny ty artefakty. A podíval jsem se na internet a zjistil jsem, že v tom samém čase, kdy já jsem zachytil tenhle ten artefakt, tak stejný artefakt zachytili prostě i mnozí jiní po celém světě. Ukázalo se, že vůbec nešlo o chybu na čipu aparátu, ale o dopad asteroidů na měsíc v době toho zatmění měsíce. Představte si tu ohromnou kliku. To focení, co jsem dělal já, probíhalo tak, že jsem dělal jeden snímek, 15-sekundovou expozici za 1 minutu, čili 1:4 v průběhu toho snímání, že se to neodehraje. Plus ještě jsem to začal fotit jenom asi minutu před tím, než k tomu dopadu došlo. A samozřejmě, když to vezmete i z hlediska globálního, no tak ten ukaz se odehrál na té části měsíce, kde už byla velká tma, jo, protože kdyby byl měsíc přímo v úplňku, tak tam ten záblesk neuvidíte, ten úplněk svítí strašně moc. A navíc teda ten ukaz proběhl v době, kdy ten měsíc byl takzvaně v přízemí, velice blízko země nebo nejblíž na své dráze u země, čili byl úhlově velký a proto ten záblesk, ačkoliv nebyl příliš jasný, tak byl zachytitelný snáze a to v podstatě jakýmkoliv větším přístrojem. Takže ho zachytilo opravdu mnoho lidí. A nejenom, že teda jsme zachytili zásah měsíce asteroidem, ale potom se podařilo na základě těch dalších pozorování, co si přímo NASA vyžádala ty snímky, spočítat, jak přesně teda to těleso bylo velké, jakou rychlostí doletělo na měsíc a případně i jak velký kráter vytvořilo. Ty informace si pak můžete najít třeba i na nějakých webových stránkách. Ten kráter byl, nebo by měl být velký asi nějakých 10 metrů. Ten projektil nebyl příliš velký. Zhruba tak velikosti třeba basketbalového míče, ale protože tam letěl ohromnou rychlostí, několik desítek tisíc kilometrů za hodinu, tak samozřejmě to uvolněná energie byla dostatečná na to, abyste to viděli i z té velké dálky ze Země. A tady je prostě taková krásná mozaika, nebo to je mozaika vytvořená z různých záběrů, různých fotografů po celém světě, přičemž
přičemž to zatmění vlastně, protože bylo pozorovatelné po celém světě, nebo po velké části světa, ne po celém světě, tak jste měsíc mohli z různých míst na Zemi vidět pod jiným úhlem vůči hvězdám, protože měsíc není nekonečně daleko. Takže když jste ty obrázky zachytili, nebo zaznamenali, vložili do jedné mozaiky, no tak jste měli i to, že ten měsíc se vůči těm hvězdám z různých míst na Zemi projevuje trošku jinak. Takže to je taková zvláštní fotografie, která byla součástí toho vědeckého výzkumu a vlastně hned dva Češi se na něm podíleli, jak já, tak potom fotograf Libor Hašpl, který vlastně zachytil taky a velice dobře tenhle ten záblesk. Další snímek, kde NASA ukazuje krásu úplného zatmění slunce. Já jsem o něm tady už jednou mluvil a tady je to v detailu. Asi nemá smysl to moc dlouho mluvit, jednak protože ta přednáška už je tak dlouhá a jednak protože já vám spíše doporučuji, abyste to někdy zažili. Úplné zatmění slunce budeme mít možnost pozorovat, ne teda bohužel z Česka, ale relativně nedaleko ze Španělska, teda konkrétně to je nejbližší lokalita, kam se můžete do roku 2082 vydat, tak se odehraje ve Španělsku a už za 4 roky. Takže pokud byste měli příležitost, tak určitě vyjeďte, protože je to neuvěřitelná podívaná. Tohle je takový zvláštní portrét toho ukazu, který ukazuje, jak ten ukaz probíhá od začátku do konce, přičemž ten středový obrázek, tedy to, jak ten měsíc je tam uprostřed a z něho takhle tryskají ty paprsky, tak je vypracován domyslnými matematickými metodami profesora Druckmillera, ukazuje, jak ta sluneční korona, která vlastně je vidět během úplného zatmění slunce, to je velice slabá, jinak ji neuvidíte, tak je velice členitá a je teda jako tvarovaná aktuálním magnetickým polem slunce. No a měsíc, ačkoliv teda v průběhu zatmění měsíce nebo zatmění slunce je vnovu, je v podstatě by měl být černý, tak rozptyluje ještě záření, které jde od sluníčka směrem na Zemi, ze Země potom na měsíc a z měsíce zpátky na Zemi, takzvaný popelavý svit. Takže měsíční tvář, pokud byste měli světelný dalekohled, tak byste měli normálně vidět. A na začátku a na konci můžete pozorovat ještě takzvané jevy diamantový prsten, než teda sluníčko zmizí za měsíčním diskem, tak to postupně jaksi zeslabuje. A pak těsně před tím koncem toho zatmění, nebo těsně po tom konci zatmění se zase objevuje právě záz té fotosféry jako takové perly a pak se to zvětší do takzvaného diamantového prstenu. Čili to je vlastně ukázka toho, jak ten ukaz probíhá, na co se třeba na něm zaměřit, až ho jednou budete pozorovat. A NASA ten obrázek konkrétně publikovala proto, že chtěla upozornit na úkaz, který měl se odehrát o den později. Vidíte to datum 1. července a 2. července se odehrálo úplné zatmění slunce, které v sobě mělo několik unik. Přičemž to nejzajímavější unikum, a pro mě to byla zase velká podsta, že zrovna můj obrázek vybrali, bylo to, že se odehrálo, nebo ten pás, odkud bylo viditelné, přecházel zrovna přes místa, kde byly velké observatoře. To není běžné. Úplné zatmění slunce je viditelné pouze z pásu na Zemi, kde prostě ten měsíční stín zrovna přechází a pokud jste v něm, tak uvidíte právě ten dokonalý zákryt toho sluníčka, ale statisticky a celkem logicky velká část úplných zatmění slunce se odehrává nad vodou, nad oceány, protože 2/3 zeměkoule zakrývají oceány nebo pokrývají oceány. Takže abyste měli úplné zatmění slunce, které se odehraje na pevnině, samozřejmě není to neběžné, ale by se odehrálo na pevnině, kde zrovna jsou velké observatoře, no tak to už je docela velká vzácnost. A to se odehrálo právě 2. července roce 2019. Shodou okolností bylo 100 roků, to bylo 100 roků od potvrzení ikonické Einsteinovy teorie relativity, ke kterému došlo tak, že v roce 1919 vycestovala expedice právě za pozorování úplného zatmění slunce na Sobral v Brazílii, anebo druhá část expedice na Princip ostrov ve Guinejském zálivu. A fotografovali ti vědci, ne to zatmění jako takové, ale hvězdy, které obklopovaly to sluníčko. A během toho zatmění slunce teda nafotografovali hvězdy, které obklopovaly slunce a porovnali potom polohy těch hvězd z období, kdy to sluníčko se tam nenacházelo, protože jak Země obíhá kolem slunce, tak sluníčko se nám postupně promítá do jiných míst oblohy. A zjistili, že ty hvězdy, když tam to sluníčko nebylo, tak měly jinou polohu. A tím teda potvrdili to, co už tvrdil Albert Einstein v roce 1915, a sice, že hmotný bod, tedy v tomhle případě slunce,
ohýbá světlo vzdálených hvězd a tím se potvrdila ta slavná Einsteinova teorie. No a shodou okolností 100 let potom se odehrálo zatmění slunce nad jednou z největších observatoří na světě, observatoří La Silla, což vidíte na tom obrázku, kde dalekohled, který je tady v té pravé dolní části, dalekohled NTT, New Technology Telescope, se pokusil na jaksi jako na počest toho Einsteina zopakovat tento významný pokus, ale nejenom on, mnoho dalších pokusů a jako byla to nádherná podívaná. Mimochodem, nikdy na té observatoři úplné zatmění slunce vidět nebylo a pokud ještě tehdy tady budeme, tak znovu na té observatoři nějakékoliv úplné zatmění slunce bude viditelné v roce 2232. Čili to je neuvěřitelná náhoda, že zrovna jako velké štěstí, zrovna na takové velké observatoři se něco takového odehraje. Ale jak říkám, byla to především nádherná podívaná, tady ještě obrázek, který ukazuje, jak to vypadalo pouhýma očima. A tohle je takový asi nejvěrnější obrázek, samozřejmě byl trošku náročně zpracovaný z toho vizuálního hlediska, jak to vypadalo. Opravdu při pohledu o pouhýma očima jste viděli černé slunce, kolem něj ty paprsky té takzvané sluneční korony, na obloze jste viděli ohraničený ten stín, ten měsíční stín se krásně promítnul do té zemské atmosféry. Dole v té krajině jste viděli, kde ten stín ještě je, kde už ne, kde už svítí sluníčko a do oblohy, když jste se podívali, tak jste mohli pozorovat i několik jasných hvězd a planet. Jo. Prostě najednou přišla taková zvláštní noc, to mimořádně podmaňová podívaná. V rámci vyprávění jsem říkal, že Perseidy ještě párkrát zmíním a tohle už je tuším naposled. Tentokrát je zmíním ještě v jiném kontextu. My jsme už vlastně tady za Perseidami vycestovali na observatoř v Kolonickém sedle na východě Slovenska v Poloninách a tam jsem zachytil právě ten jasný bolid, o kterém jsem se zmiňoval, tady je v této celé oblohové mozaice, přičemž tato fotografie samozřejmě není jeden svak. A to už je jako mnohohodinová expozice, která jako je potom sloučená do sebe, přičemž ty meteory jsou vloženy správně do toho hvězdného pozadí, protože ta obloha se pohybovala, takže je to náročnější, než to jenom vložit jako takhle na sebe. A já bych vám tohle fotografii spíše než ten roj chtěl demonstrovat fakt, že opravdu, když se vydáte do míst s naprosto tmavým nebem, tak můžete pozorovat naprosto úžasnou podívanou. My se tím světelným znečištěním bohužel tak moc obíráme o kvalitu nebe, že právě třeba když se zahlásí v médiích, to je každý rok, že se blíží maximum meteorického roje Perseidy, no tak samozřejmě je to velká paráda, můžete si zatím vyrazit někam si třeba do města nebo mimo města si lehnout do trávy. Kolikrát lidé jsou třeba někde na vesnicích, lehnou si třeba nebo si sednou do křesla někde na terasu a tak, ale jsou zklamaní. Protože v médiích je vyřčeno, že těch meteorů má padat 80-100 za hodinu a pak teda v reálu oni vidí třeba jenom 10-12 meteorů a i tak prostě jako je to velký maximum. Ale musíte si uvědomit jednu věc. První věc, proč těch meteorů nemůžete vždycky vidět tolik, je, že mnohdy lidé, většina lidí, teda chodí třeba po půlnoci spát nejpozději. Ovšem ty meteory nejvíce vylétají až třeba někdy ve 3 ráno. Takže kdybyste vydrželi opravdu do těch časných hodin, protože se Země natáčí směrem do proudu těch částic a ten radiant se vám dostává vysoko nad hlavu, tak když vydržíte do těch časných ranních hodin, tak ta frekvence roste. Takže to je první důvod, proč těch meteorů z večera není vidět tolik. Musíte si vydržet do rána. Ale druhý důvod bohužel je ten, že když teda nesvítí měsíc a jste ale poblíž města, no tak pokud se nacházíte i třeba na nějaké dědině, kde už máte pocit, že těch hvězd vidíte mnohem víc než ve městě, pořád vás to světelné znečištění obírá třeba až o polovinu těch meteorů. Takže vy musíte i tak vycestovat daleko od zdrojů světelného znečištění, kde ta obloha je opravdu dostatečně kontrastní a vidíte i ty nejslabší meteory, protože těch meteorů, těch opravdu jasných je málo. To je těch 10-12, co prostě ti lidé vidí ve městě, ale mnoho z nich je jakoby pod Prahem, pod tím světelným znečištěním a to nám to světelné znečištění prostě neukáže, protože to je jasnější než ty meteory. Takže pokud jste v místě, kde je naprosto tmavé nebe, tak tam vidíte i ty nejslabší a potom se opravdu dostanete na tu úžasnou frekvenci těch 80-100 meteorů za hodinu v těch časných ranních hodinách.
A jedno z těch míst, kde tohle opravdu můžete zažít, tak je ta oblast nebo park tmavé oblohy Poloniny na východním Slovensku, kde je pravděpodobně vůbec nejtmavší nebe v celé střední Evropě. A to je tady na tom obrázku. Ten baráček dole, to je planetárium, které se nachází na Kolonické observatoři, ale vy nemusíte nutně na tu observatoř, stačí, když přijedete do té oblasti, kde prostě už jste v místě v tom parku tmavé oblohy a tam teda můžete pozorovat opravdu ty meteory velice četně. Jak jsem říkal, letos asi úplně ne, protože letos svítí velice intenzivně měsíc, ale v příštím roce to maximum zase bude na tmavé obloze a stojí za to už teď zapřemýšlet, kam za tou tmou vycestovat, abyste těch meteorů viděli co nejvíce. Tohle je taková symbolika. Jak jsem říkal, když se blížíme, už máte 18 a těch obrázků bude 20, tak taková symbolika, jenom jako jedna z těch zajímavých fotografií, malá planeta pro exoplanety ukazuje takovým zajímavým způsobem odkaz, nebo spíše budoucnost, o kterou se ty astronomové snaží. Ty čtyři dalekohledy, které jsou na té malé planetě, vlastně zase panorama, ale složené do malé planety, tak jsou zajímavé tím, že všechny čtyři se nacházejí v poušti Atacama v Chile pod observatoří Paranal na místě, kde je tmavé nebe, a všechny čtyři se snaží hledat nové planety obíhající vzdálené hvězdy. A tím pádem se snaží vlastně hledat nové světy, případně i takové, na které by mohl být život, nebo aspoň podmínky pro život. Takové planety odborně nazýváme exoplanety. No, protože tam je teda ta projekce malá planeta, tak je to malá planeta pro exoplanety. Přičemž to, co asi vás tam trošku zaujme, vyjma teda ty bílé kopule, které tam jsou, tak je ten ohnutý paprsek žlutý, který je v té dolní části. To je, prosím vás, paprsek, který pochází přímo z té observatoře Paranal. Tam je vidět, že trošku jako svítí přímo z kopce. Tam na tom kopci právě se nachází jeden z největších dalekohledů na světě, VLT, Very Large Telescope, velmi velký dalekohled. To jsou čtyři dalekohledy, které mají průměr 8,2 metrů a buď to pracují součinně, anebo každý zvlášť. Přičemž jeden z těch dalekohledů je vybaven takovým velice zvláštním vybavením. On rozsvítí laser, který svítí do vzduchu a svítí do výšky asi nějakých 85 km, 90 km, přesně nevím, ale je to někde kolem těch 90 km. A do té výšky, protože svítí velice specificky, velice specifickým zářením, tak svítí energii, která tam v té výšce rozsvítí sodík. A tam v té výšce opravdu se nachází sodík a on předává tu energii a ten sodík tam vytvoří takovou umělou hvězdičku. Na tom obrázku to je vidět, tam vlastně končí ten paprsek, trošku nic, a pak je tam žlutá hvězdička. A to je vlastně ta umělá hvězdička, která je tam vytvořena právě tím laserem. No a oni vlastně touhletou umělou hvězdičkou jsou schopni zjistit, jaké jsou zrovna podmínky v atmosféře. A protože ty dalekohledy mají vytvořené tak, že to není jedno celistvé zrcadlo, nebo jedno celistvé zrcadlo, ale jsou to malé segmenty, které jsou na takových malých jako rampách, tak v momentě, kdy teda měří ty vlastnosti, tak jemně nastaví právě i zdvihnutí či sestup těch malých zrcadel a dokáží udělat ještě ostřejší obrázek. Takže vlastně je to takzvaná adaptivní optika. Není to žádná hvězdná válka, nebo hvězdné války, ale je to pomocná optika nebo pomocné zařízení, které pomáhá dělat ostřejší obrázky. To, že tady je to zakrouceno a že to nesvítí rovně, no, tak to je dáno jenom tou projekcí, jinak to samozřejmě svítí rovně a čekají nás ještě velké zázraky, protože se chystá ještě větší dalekohled, který bude mít ještě více těchto laserů a ten nám teda přinese mnohem víc informací právě o celém vesmíru. A ten tady na tom obrázku bude vlastně na druhém konci, na druhém kopci, tam je takzvaná hora Cerro Amazonas. Tam se staví takzvaný Extremely Large Telescope, extrémně velký dalekohled, největší dalekohled, jaký na Zemi budeme mít na dlouhé roky. Obrázek číslo 19, to je jenom taková symbolika. Obrázek, který zabírá konjunkci měsíce a planet, věc, která je velice oblíbená mezi všemi. Jednou za čas se stane, že měsíc na obloze ve fázi třeba úzkého srpku se setká s planetami. Letos se tohodle nabažíme velice významně mnohokrát, protože budeme moci pozorovat například všech pět planet pohromadě na jeden okamžik. Jednou v červnu, časně ráno, a potom v prosinci zase za souhraku na večerní obloze. A jednou za čas, v obou případech se tam objeví měsíc. Tady je to takové trošku zamyšlením, protože ta fotografie, kterou publikovala NASA s tím, že upozorňovala v roce 2019 na blížící se hezkou konjunkci, tak vznikla
Jako, já jsem ji vyfotil o měsíc dříve a vznikla právě v místě, kde není až taková svoboda, jakou nám právě nabízí pohled do vesmíru, protože vesmír snad patří všem a pohled do vesmíru taky, ale dole je Tibet. Respektive je to vlastně oblast, která byla zabraná v 50. letech minulého století Čínou a asi víme, nebo pokud třeba jste viděli film 7 let v Tibetu, tak je to jaksi dost nepříjemný zákrok z čínské strany a pro mě to byla taková dost svízelná, taková nepříjemná, svírající jako pocitová záležitost, že vlastně tam dole se nachází komunita lidí, kteří jsou dost jaksi, jak bych to řekl, jako pod nějakou takovou nadvládou a nad nimi vlastně se nachází symbol té svobody, kterým je náš vesmír. A v tomto kontextu se dívat na tu fotografii, ačkoliv je pěkná vizuálně, tak to v člověku pořád dává jako velice hluboká zamyšlení nad tím, kde my jako civilizace jsme a proč vůbec v 21. století ještě takhle jsme schopni smýšlet a takovýmhle způsobem teda ovlivňovat sami sebe, případně i smýšlet o tom, jestli někdo zaslouží svobodu, někdo ne. Takže to je takový, jako, takové moje zamyšlení, které přichází s tímhle obrázkem, které se nikde nedočtete. To říkám opravdu jenom na té přednášce a doufám, že třeba i vy vás to nějakou takovouhle emoci potom zanechá. Nicméně my se opravdu dostáváme prakticky k samotnému závěru. Poslední dva snímky dne NASA, jak říkám, je jich více, ale asi tak dlouho času nemáme, takže poslední dva snímky dne NASA, které dneska zmíním. Jeden z nich je takovým protipólem toho, co jsem říkal před chvílí. Místo, které mám velice rád právě pro svoji takovou svobodu, je Oravská Lesná na Slovensku. Pokud byste chtěli za každou cenu a s velkou jistotou zažít hodně sněhu a všude jinde už se topí sníh a už prostě jako nemáte pomalu šanci tu bílou krásu vidět, tak existuje jedno místo díky takovému svému mikroklima na severu západním Slovensku, Oravská Lesná, kde v podstatě že v jedné části může prostě napadnout i může napadnout 2 metry sněhu, zatímco ve zbytku Slovenska sotva vidíte bílý poprašek a někdy to je i docela nepříjemné, protože pak tam jako musíte i hledat cesty, abyste si sami zachránili chatu, protože ty 2 metry už je dost velká váha na to, aby vám tam začala praskat střecha. Nicméně pak, když jste tam jako obklopení a to tam jste, obklopení skvělou skupinou místních lidí, protože ta místní komunita je právě spjatá s tím, že jste v divočině a musíte si pomáhat, tak v zásadě najednou zažíváte takovou nádhernou jako kulturní záležitost, která ještě když je umocněna tou krásnou noční oblohou, tak máte pocit, že je opravdu v jakési pohádce třeba z 18. století. Tenhle obrázek byl publikován právě jako snímek NASA s tím, že upozorňoval na to, že o vánočních časech se občas stane, že měsíc zrovna je ve fázi novu, což letos nebylo, ale příštím roce už teda ten měsíc bude více svítit mimo Vánoce, takže budete moci zase pozorovat právě to, co je tady vidět. A sice na zimní obloze a právě nad nádhernou zimní zasněženou krajinu můžete vyhlížet nejjasnější hvězdy noční oblohy. Ta zimní obloha sama o sobě nemá tak krásný úsek Mléčné dráhy. Ten je tady vidět, ale očima ho tak dobře neuvidíte. Ale všechno kompenzuje to, že na té zimní obloze je vidět mnohem více jasných hvězd, dokonce jsou tam ty nejjasnější na obloze. A ty navíc tvoří takzvaný asterismus zase, kterému se říká zimní šestiúhelník, přičemž nejjasnější z těch hvězd je Sirius, to je vůbec nejjasnější hvězda noční oblohy a to je takzvaná psí hvězda, která je pozorovatelná i v těchto dnech, když se vám teda vyjasní, tak se podívejte na jižní obzor a tam vám tak jako krásně poblikává díky takzvané scintilaci, tedy neklidu v zemské atmosféře a trošku vypadá jako diamant, protože ta scintilace nepůsobí jenom to tak, že to mění jasnost, ale dokonce i barvy. Ale můžete tam pozorovat i krásné hvězdokupy, které se nacházejí tady v té části. Tady jsou Plejády a tady Hyády. Takže zimní šestiúhelník, který je pozorovatelný na severu a je pozorovatelný v zimních měsících, patří k těm nejkrásnějším klenotům právě té zimní oblohy. A tím se dostáváme k poslednímu snímku, který jsem dneska chtěl zmínit. A to je tenhle ten obrázek. Povídali jsme si o meteorických rojích. A povídali jsme si, že existují, nebo říkal jsem, že existují 3 meteorické roje, které každý rok mohou opravdu zaujmout.
jsou to perzeidy, ty jsme tady nejvíce zmiňovali, potom teda ty geminidy zimní. No a třetím zimním rojem jsou takzvané kvadrantidy. Kvadrantidy jsou zajímavé tím, že ten název kvadrantidy už sám o sobě není úplně jaksi pochopitelný, protože kdo z vás, teď vás třeba nevidím, ale kdo z vás zná souhvězdí kvadrantu? Asi málo kdo. Pokud byste se podívali do seznamu všech 88 souhvězdí, které existují, tak kvadrant tam nenajdete. Našli byste ho ještě před rokem 1922. Tehdy existovalo souhvězdí zimního kvadrantu, které bylo dlouze na obloze, ale bohužel potom teda bylo zamítnuto Mezinárodní astronomickou unií, ale protože už tehdy byl znám meteorický roj, který každý rok okolo 4. ledna vrcholí, tak tohle vlastně bylo jediné, co zůstalo z té původní mytologie, nebo spíše z toho původního, z té původní terminologie. Opravdu každý rok můžeme pozorovat meteorický roj ze ztraceného souhvězdí, dá se říct. A je to zajímavý roj, protože ten je takzvaně ostrý. Ty meteory opravdu nejvíce létají v průběhu jenom několika hodin. Ne několika dní, jako je to u Perseid, ale jenom několika hodin. Takže pokud nemáte šanci kvůli třeba počasí zažít právě to maximum toho 4. ledna, no, tak můžete čekat zase další rok. A na tomto se celé stojí a padá, protože 4. ledna, ruku na srdce, kolika z vás 4. ledna vyšlo, pokud jste teda byli někde třeba venku, že bylo krásně jasné počasí. A když se podíváte do historických statistik, tak prostě 4. ledna bývá velice často zatažený den, takže málo kdy se stane, že na ty Perseidy je hezky, teda pardon, na ty kvadrantidy. A z toho důvodu i tahle fotografie vlastně má dost velký punc zase vzácnosti, protože ty kvadrantidy zkrátka málo kdy se podaří zachytit. A aby toho nebylo málo, no tak když se podíváte na ten snímek pořádně, tak tady teda máte ty kvadrantidy. Tady jsem je fotil teda v protiradiantovém bodě, čili tady jakoby už ode mě pryč. Jsou zachyceny také na tu Oravskou lesnou, když se ještě vrátím o ten snímek dříve, tak někde tady z tohoto kopečka vznikla tato fotka, nevím tomu daleko. A nízko nad obzorem, nebo na obzoru můžete sledovat Malou Fatru, to je velice oblíbená, velice oblíbené pohoří, kam teda lidé s velkou radostí chodí a sledují třeba i hvězdy, ale jinak je to teda především krásné pohoří. A teda, pardon, teď nevím, jestli Velká nebo Malá Fatra, to se teď možná mýlím. Každopádně, co je na tom zajímavé, tak vzhledem k tomu, že ve vzduchu bylo trošku jako řídká oblačnost, tak ty hvězdy díky tomu měly taková hala, to nebyly úplně jako bodové, že vidíte, že ty hvězdy jsou jakoby větší než obvykle, to je prostě jenom rozptylem. Ale když se podíváte sem, tak tyhle hvězdy jsou velice jasné, ale tato hvězda, to je hvězda Rigel, je jasnější. Ta, nevím, jestli vidíte tu myš, ale ta hvězda, která je vpravo od středu, tak je jasnější než ta červená, která je nahoře vpravo od středu, což je hvězda Betelgeuse. Když se ještě vrátíme zpátky, tak ta hvězda Betelgeuse je ve skutečnosti mnohem jasnější než ta hvězda Rigel v běžném stavu. A tady ale nebyla. To bylo právě na přelomu roku 2019-2020, kdy se odehrála docela zajímavá situace, že hvězda Betelgeuse, což je fyzicky takzvaný velký rudý obr, to je jedna z největších hvězd, kterou můžeme pozorovat na pozemské obloze, dokonce jediná hvězda kromě Slunce, kterou jsme byli schopni teleskopicky pozorovat jako kotouček. No, protože jinak všechny hvězdy jsou dost daleko na to, že vždycky vidíme jako body, tak jako kotouček, tak tato hvězda Betelgeuse je zajímavá tím, že je od nás asi 700 světelných roků daleko a je na sklonku svého života. Očekává se, že jednoho krásného dne skončí jako pravděpodobně jako supernova a během tohoto momentu se velice výrazně zjasní a my budeme pozorovat jako mimořádně jasný objekt, ale těsně předtím, než teda k tomu dojde, tak bude se hroutit do sebe, tím pádem bude slábnout. No a když tohle, to jsme pozorovali, že teda Betelgeuse je velice slabá, tak mnoho astronomů si mnulo ruce, že prostě teď to přijde. To velká podívaná, která statisticky prostě by měla být každou chvíli ovšem z kosmického hlediska, čili by to dneska nebo třeba za 1000 let, tak teď to přijde. A
Bylo to trošku zklamání, že bohužel teď to nepřišlo, protože se ukázalo, že to, co způsobilo to zeslávnutí, nebylo fyzické jako hroucení té hvězdy do sebe, ale jenom to, že ta hvězda, tím, že je to vlastně velký rudý obr, který neustále do svého okolí proudí velké množství materiálu, tak velkou část materiálu zrovna vyvrhla jakoby téměř před sebe a ten materiál vychladnul a díky tomu zneprůhlednil vlastně skrz ten materiál tomu světlu z té hvězdy a díky tomu teda ta hvězda jaksi opticky mírně zeslábla. A to se podařilo zaznamenat přímo z observatoře na Paranalu, kde vlastně v předchozí pozorování ta hvězda byla téměř jaksi sférická, pak se ukázalo na jiném obrázku, že té spodní části je trošku slabší, což teda dal jaksi zapravdu, že něco jako bylo vyvrženo naším směrem. Nemusíte se bát, nás to nějak neovlivní, prostě jenom se dostal hladnější materiál ve směru před tu hvězdu a proto teda ta hvězda jakoby opticky zeslábla. Nicméně, kdybychom jednoho krásného dne mohli tohleto pozorovat, tak by to byl jistě jeden z nejúžasnějších a taky nejvzácnějších ukazů, jaký bychom mohli vidět, protože uvidět supernovu v naší galaxii, hvězda, která by vybuchla a patřila do naší galaxie, tak to je mimořádně vzácný a podmaňový úkaz, který naposledy pozoroval Johannes Kepler v roce 1604. A od té doby žádná taková jasná supernova nebyla. A kdybychom ji pozorovali právě u té hvězdy Betelgeuse, tak by to asi vypadalo takto. Nejdříve bychom viděli hvězdu Orionu tak, jak ho známe. Tady máme teda na observatoři na Ondřejově teda skutečnou fotografii zimní oblohy za téměř měsíčního úplňku a vidíme Orion. Ten se nachází téměř v prostředku toho obrázka nad prostředkem a ta oranžová hvězda je nahoře nad prostředkem snímku. A ta hvězda tady na tom obrázku svítí tak, jak ji známe. No a jak bychom teda jako, jak by tomu došlo, nebo kdyby k tomu došlo, tak ta hvězda by nejdříve trošku zeslávala, pak by teda prudce zjasnila, trvalo by to v podstatě jenom pár hodin, pár desítek hodin, kdyby mnohonásobně zvětšila svoji jasnost a samozřejmě i barvu, protože by začala svítit intenzivně do bíla, přičemž názory astronomů se liší, ono to je velice těžké změřit, ale jedna z těch teorií říká, že by měla ta Betelgeuse zjasnit dokonce natolik, že by byla jasná jako měsíc ve fázi někde mezi první čtvrtí a úplňkem. Že opravdu mimořádně jasný objekt. A nebylo by to jenom na chviličku, že by to jako zablesklo a skončilo, ale to zjasnění by trvalo několik dní až několik týdnů, než by teda pak pozvolna teda ta Betelgeuse začala prudce slábnout a na jejím místě potom bychom mohli, a to spíše až další generace, sledovat roztahující se obálku pozůstatku po té hvězdě, která už by tam vlastně potom nebyla. Ale na jejím místě bychom pozorovali vlastně vůbec největší takzvanou planetární mlhovinu, což nemá nic společného s planetami, ale je to tak nazvané z historického hlediska a byl by to vůbec jako objekt ke studování pro další generace. Nicméně tehdy se to neodehrálo, ale i tak zeslábnutí Betelgeuse se naposledy odehrálo někde kolem roku 1919, tuším, nebo 1920, čili 100 let předtím, čili vzácnost toho, že jsem pozoroval, jak kvadrantidy konečně vyšlo počasí a ještě proti slabé Betelgeuse, tak to samo o sobě už tomu obrázku dává jistý, jak už jsem párkrát říkal, punc vzácnosti. No a protože je nejlepší skončit nejlepším, tak děkuji za pozornost. Tak, vy jste inzeroval, že ta přednáška bude zhruba asi hodinu a půl, byla delší, ale byla výborná. To je právě to, že co, kdybychom se podívali na všechny ty fotky někde nějakým způsobem, tak samozřejmě ten komentář u toho neuslyšíme a ten komentář to je víc než na třešnička na tom dortu, protože vidíme, jak to třeba vzniklo, jaké byly podmínky ke vzniku, co za tím všechno stálo a podobně. Já si myslím, že i když o vás třeba nikdo předtím neslyšel nebo jenom o krajově, tak musí před vámi smeknout, protože ta vaše práce je úplně suprová. To si myslím, že musí tady uznat každý, už tady skutečně poletují, že jo, taková ty tleskající ruce a podobně. Tak,
Takže jsme se... Já se přiznám, že teda nevidím tleskající ruce, ale pořád vidím jenom na tu svoji přednášku. Vidíte, já to teda nevím, já to tady vidím, no asi možná na tom monitoru už zase, jo. Nevím, nebo jestli mám halucinace, nevím, dobrý, no. Tak, a protože jsme se domluvili, takže pokud budou nějaké dotazy, takže budou vznesený vlastně teď po té besedě. Vím, že se mě tam někdo, že se tam někdo přihlásil, zjistil jsem, že to je někdo u nás z Primy, takže myslím si, že Filip, jo, křestním jménem Filipe, říkám to dobře? Halo, jsou tam nějaké ty dotazy, prosím vás? Tak Filip Šafařík se hlásil, ale už se nehlásí, takže... Já právě vidím, no říkám, že asi už... Takže možná bychom měli říct, že kdo má nějakou otázku, tak teď je ta vhodná chvíle. Asi tak. Takže zvedněte, prosím vás, tu žlutou pacičku a my vám dáme prostor. Tak já, jestli bych se mohla zeptat první, tak mě by zajímalo, jestli máte nějakou fotografii, které si ceníte jako vy osobně úplně nejvíc, bez ohledu na to, jaká třeba ocenění získala. To je zajímavá otázka, ale ono úplně nejvíc asi nemůžu říct o ničem, že bych si cenil, protože tak, jak jste to teď měli možnost slyšet, tak ke každé fotografii se váže unikátní příběh. A v zásadě každý z těch příběhů ve své, řekněme, kategorii nebo obecně v nějakém svém momentě, kdy nastal, tak byl unikátní. Samozřejmě můžeme se bavit o tom, že zatím nejzajímavějším záznamem byl právě třeba ten dopad toho asteroidu na Měsíc. To jsme s kolegy měřili a statisticky takovou fotografii pořídit, tak to je štěstí 1:10 či 1:100 milionů. Ale příběh třeba zajímavější byl právě k té fotografii, která ukazovala ta 4 zatmění. A samozřejmě pro mě třeba úplně ta poslední, kterou jsem tam paradoxně zmiňoval jako první, ten záběr toho zatmění slunce z toho letadla, to je tak neuvěřitelný příběh. Vy jste viděli jenom ty fotografii, ale to, co všechno vůbec vedlo k tomu, aby se na tu palubu toho letadla dostalo, co všechno jako bylo za překážky, no tak to je příběh tak intenzivní, že potom samozřejmě ta fotografie pro mě je v podstatě albovou vzpomínkou, když to tak řeknu, na to, čím jsem si musel projít a že se to nakonec podařilo. Když to na to podívám, tak teprve tehdy si toho cením, že se to podařilo. Je to už mě někdo na sebe. Takže asi tak. Děkuju. Tak někdo další nějaký dotaz? Já se teda zeptám. Vy tady vlastně fotíte, dá se říct, ať to jsem trošku zjednoduším, krajinu, vlastně s noční oblohou, že vždycky tam je čas, nebo většinou, co tam bylo, že takhle nějak. Do jaké míry tady tenhle ten typ těch fotografií, pokud jsou uveřejněny v NASA, je zastoupený? Určitě tam jsou třeba nějaké fotografie, které jsou, řeknu, z profesionálních dalekohledů, z profesionálních pracovišť. Do jaké míry třeba tady tyhle ty fotografie, nebo co se tam nejvíc objevuje, zavybírány. Jo? Říkám, vy tady skutečně, že jo, tady většinou děláte vlastně fotografie, kdy je, že jo, nějaká krajina, ano. A nad tím je vlastně obloha. Když to je velice, to je velice zajímavý dotaz, který má dosti komplexní odpověď. Vy jste to dokonce i dobře nazval. Hvězdy s krajinou nebo astrofotografie s krajinou. Existuje fotografický obor, který v zásadě se teprve ujímá. Jmenuje se to krajinářská astrofotografie a to je obor, který kombinuje krajinu a astrofotografii s tím, že tihleti krajinářští astrofotografové, na rozdíl od fotografu klasické noční oblohy, nějaké klasické noční fotografie, se snaží, aby ta fotografie byla ještě takzvaně fyzikálně korektní. To je na samotnou přednášku, taky bych se tím nezaobíral. Jde o to, že ta fotografie musí být upravena tak, aby odpovídala prostě nějakým skutečným hodnotám, které přicházejí z toho vesmíru, nepřibarvují se. Jo, prostě je to opravdu jako
vědecky, ale i prostě edukačně hodnotné. No a tenhle ten obor vlastně přišel v momentě, kdy se začala velice intenzivně rozvíjet, nebo spíše jako bylo čím dál více dostupné, byla více dostupná technika typu fotografie nebo fotoaparáty, světelné objektivy, tak, že si to už mohl dovolit prakticky každý. Jo, před třeba 10-15 lety tohle to byla technika, na kterou neměl úplně každý. Samozřejmě předtím se fotila ještě na filmy a tam se fotila třeba kometa Hale-Bopp na film taky s krajinou, ale takových fotografií bylo spíše jak šafránu a většinou se fotografovaly právě ty takzvané deep sky objekty, tedy objekty noční oblohy, které byly foceny přes dalekohled. A teprve, když se najednou zpřístupnila ta možnost fotografovat tu krajinu s tou noční oblohou a zároveň se i zlepšily možnosti zpracování té fotografie, tak záhy se ukázalo, že to je mimořádně uchvatný nástroj na ukázku toho, že my jsme vlastně součástí toho, té přírody noční. Nejenom to, že tam je ta krajina a ta obloha, ale jak jste viděli na některých těch fotkách, takže toho jsou součástí i ti lidé. Prostě můžete vyfotit i sami sebe s tou noční oblohou, není to žádná fotomontáž, dneska ta technika je tak citlivá, že si uděláte jeden cvak. Nemluvím o mobilech, já mobily stále ještě, já nemám rád úplně focení na mobily, jako odsuzuju, ale focení prostě na tyhle ty důmyslnější cesty, kde to můžete zpracovat potom i matematicky, tak to potom má smysl. No a ruku v ruce, bohužel, s tím přišel i ten fenomén toho světelného znečištění. Že vlastně jsme se dostali do stavu, kdy lidé najednou mohou ukazovat tu nádheru té noční oblohy s tou krajinou, ve které žijou a tím pádem přiblížit teda tu krásu té noční oblohy a na druhou stranu vlastně vy jim ukážete něco, co už jako z hlediska té zkušenosti je zapovězeno 95% civilizace, 95% civilizace, nebo dokonce 99, myslím, že už je teďkon to číslo, nemá zkušenost naprosto tmavou noční oblohu. 99% populace současné civilizace žije ve světelně znečištěném prostředí a je to velká škoda. No a na tohleto takový kontrapunkt zareagoval astronom, nebo spíše novinářský fotograf, který velice významně se ujal v National Geographic, iránský fotograf Babak Tafreshi. To je mezi astrofotografií ikona. To je prostě někdo, jako, já nevím, bez sportu bychom se mohli bavit třeba o Jaromíru Jágrovi v Česku, nebo nevím, já zase jsem nějaký velký fan do sportu, takže nevím, jako v jakých oblastech kdo hokej, Vajne Grecky, tak prostě v astrofotografii je to Babak Tafreshi. A ten, protože už tehdy byl velice významný a známý a jako ujal se právě v National Geographic, tak a protože ho tenhle problém zajímal, tak vytvořil skupinku, která se jmenuje TWAN, The World at Night, TWAN, svět v noci, a to je taková odnož National Geographic, která se zabývá právě focením té noční krajiny a ukázkou té krásy noční oblohy v noci nad krajinou, ukázkou toho, o co my se připravujeme kvůli tomu světelnému znečištění, a začal jaksi nabírat do té iniciativy mnoho fotografů po celém světě. Dneska už ta komunita těch fotografů, krajinářských astrofotografů, čítá desítky astrofotografů. Mnoho z nich právě bylo oceněno astronomickým snímkem NASA. A právě když ten TWAN, když ten projekt byl založen, tak právě i ten astronomický snímek NASA na to začal reagovat. Čili na začátku, když ten snímek NASA, jak jsem říkal, v 95. roce vznikl, tak to byly opravdu spíše fotografie z družic a tak dále a tak dále. Ale pak někde, a teď přesně nevím ten rok, ale když vznikl ten TWAN, někde na začátku tisíciletí, tak už i na to ta NASA začala reagovat a začala publikovat více a více těchto krajinářských astrofotografií. Takže neřeknu vám teda přesně to číslo, ale určitě je to třeba čtvrtina, třetina fotografií, které jsou publikovány jako astronomický snímek NASA, tak už jsou tyhle krajinářské astrofotografie. Tak Roman Chasák má dotaz. Romane? Dobrý večer, já bych se zeptal, jestli nám prozradíte, na jaký fotoaparát fotíte? Nebo čím fotíte?
Já fotografuji zejména na plnoformátové zrcadlovky. Takovým malým zázrakem v roce 2013, shodou okolností ještě do typu trva, byl fotoaparát plnoformátový Canon 6D Mark I, tedy ten původní. A ten má úžasnou vlastnost, že má opravdu jako perfektní poměr signál šum. A dneska už ho můžete sehnat, už jenom z druhé ruky, už se ani nedá sehnat klasicky, s tím, že ho můžete sehnat za poměrně malé peníze, které jinak scháníte, třeba i kompakty, takže opravdu to je velice dobrý stroj. No a na světelné objektivy, protože ten aparát má velice dobrý poměr signál šum, třeba při takzvaném vysokém ISO, čili vysoké citlivosti, tak mnoho těch fotografií, věřte tomu nebo ne, tak vznikalo na několika sekundové expozice při třeba 10 000 ISO a ten šum tam skoro žádný nebyl. Mnoho těch fotek vzniklo téměř jakoby na cvak, akorát teda trošku náročnějším zpracování potom následovalo, s tím, že jen tak nějaký finančně dostupný foták takové vlastnosti nemá, takže to je v toho doporučuji. Děkuji. Tak, Luba Macháčková, Lubo, prosím. No, slyšíte mě? Ano, slyším. Ano. Jo, slyšíte, jo? Že já nevím, jestli mi to tady funguje nebo ne. Já jsem se chtěla zeptat, já vás zdravím, moc se mi to líbí. Dělám přitom plno ještě užitečných věcí. Chtěla jsem se zeptat, že jsem se zrovna bavila dneska se známou, která je taky takovej nadšenec v kultuře a bavili jsme se o té dnešní besedě. Taky říkala, že to mrzí, že se jí nemůže zúčastnit, nechtěla přijít ke mně domů. Jestli vám něco říká, její známý byl dobrý astronom, pan, myslím se jmenoval asi Antonín Mrkos, jestli vám to něco říká. Ano, ano. Jak jsem mluvila vůbec, nějaký objevitel, je po něm nějaká kometa, myslím, nazvaná, nebo něco takového. Antonín Mrkos je v podstatě legenda. Ten zejména teda na observatoři na Slovensku, na Lomnickém štítu. Na Slovensku, no, na Lomnickém štítě, nebo kde to byl prý, no. Byl v 50. letech jedním z nejaktivnějších pozorovatelů, zejména komet. A teď přesně nevím ani, kolik jich objevil, ale těch objevů bylo několik, přičemž nejznámější kometou byla samozřejmě Mrkosova kometa, která byla poměrně jasná, a pak teda kometa Honda Mrkos-Pajdušáková, že vlastně dvě československá jména. To je asi jeho manželka, že? Nebo dcera? Myslím, že kolegyně, nevím, jestli potom ještě manželka. Každopádně potom ještě teda druhým, tím třetím byl Japonec. A ta kometa je periodická. To je jedna z komet, na kterou se můžeme těšit v následujících letech. Neřeknu vám teda to přesně kdy, ale nebude to za dlouho. Je to takzvaně krátkoperiodická kometa a je docela dobře viditelná v malých dalekohledech, takže Honda Mrkos-Pajdušáková je kometa, na kterou se můžeme těšit. Jinak Antonín Mrkos se potom právě jako zapojil do činnosti, nebo byl i na observatoři na Kletí a tam právě i objevil mnoho planetek a to takové hezké, že vlastně on nebyl ten, kdo objevil tu planetku, kterou jsem byl já pojmenován, ale nebo která byla pojmenována po mně takto, ale byl právě tam v těch počátcích na té observatoři, na které potom ta planetka byla objevena, takže je to takové hezké spojení. My jsme to hezky uzavřeli i s tou mojí přednáškou. No, děkuji. On zemřel už někdy koncem. Ano, bohužel. 95, 6 nebo tak někdy, no. Tak ona mi to dneska připomněla, jako že znala takového jako správného pána, který se tímto zaobíral. A říkám, já vás vůbec neznám, ale tak se ráda podívám a poslechnu si jako to, co neznám, že jo. Takže děkuju tady Liborovi Malýmu, že mě tady přibral do toho jejich sledování přednášek. Tak já teda nevím, jestli už se tady hlásí pan ředitel Javůrek. Já jsem se ještě teda, jestli Tondo, máš dotaz, nebo už chceš říct nějaké závěrečné slovo, já bych se ještě s dovolením zeptal, nebo já ať mě neskáču. Mně se prej, Libore, prej se. Ne, dobře. Já teda to ještě vidím, Antonín Javůrek se hlásí. Ano,
náš pan ředitel. Ale já nechám aha, ještě slovo Liborovi, tak ať to zkusím. Jestli teda takhle. Já jenom, jestli teda můžu, Lubo, ten pan Mrko právě s tou Pajdušákou, oni byli na skalnatém plese, že jako manželé, jako, a oni potom od sebe šli a on právě založil tu vyhlasnou, že tu vyhlas vlastně k té klecké pozorovatelný, respektive té hvězdárny, že on to tam skutečně takhle založil a od té doby se to tam takhle vlastně funguje. Já jsem se chtěl, vy jste říkal, že vlastně teď tu astrofotografii takovouhle může dělat skoro každý. Máte pravdu, já řeknu to, protože ostatní ví, že trošku takhle fotím, tak občas jsem taky takhle něco vyfotil a nedávno jsem, že se tady inzerovala polární záře, tak jsme vylezli nad obec, tady nad Vápenou na kopec, s tím, že uvidíme něco na severu, jenomže tam samozřejmě na severu svítí Nysa, Glucholazy a podobně, nebylo nic pořádně vidět. A tak jsem ten foťák otočil a skutečně nějakou mléčnou dráhu se mi podařilo vyfotit s nějakou, no, říkám, se spodkem krajiny. A pokud člověk si s tím trošku vyhraje, tak takovou nějakou elementární astrofotografii je schopen udělat každý. S tím, že máte skutečně plnoformátovou zrcadlovku, je tam potřeba nějaký extrémně širokouhlý objektiv, poměrně světelný, nějaký dobrý čip, aby ta zrcadlovka měla. A když potom si s tím trošku vyhrajete, třeba i v obyčejným, řeknu, pardon, ani nechci nikoho urazit, v obyčejným zoneru, tak může být poměrně docela slušná fotka. Ne samozřejmě takhle úplně profesionálně, ale to, co jste říkal, je docela možné, takže to není zas tak velký problém. A já se zeptám třeba, když jste tam skládal ty snímky z těch meteoritických rojů, kolik snímků tam třeba bylo složených? Zhruba. Takhle, já bych ještě trošku jako tady tomuhle, tu otázku si držte, já hned na ně navážu. Dvě věci, jedna podstatná věc, my jsme tady zmiňovali teda foťák a objektiv, ale velice důležité, se kardinální, tož lidem to třeba ani nepřijde, jo, že se na tím nezamyslí, ale velice důležitý je stativ. No, prosím vás, nechoďte po tu oblohu jenom tak, že vyfotíte takhle z ruky. Vždycky je potřeba fotit několika sekundové expozice a to bez stativu už prostě není možné. Jo. Takže to je důležité si uvědomit. Druhá věc, to se tady zaznělo s tou polární září, to je takové zvláštní. Kdo způsobil to, že jako bylo velké šílenství kolem polární záře, tak to jsem byl já, prosím vás, tak se vám za to omlouvám. Ono to celé vzniklo tak, že skutečně na Slunci vybuchla erupce a byla velice intenzivní a kdyby teda zasáhla přímo Zemi, tak jsme mohli pozorovat velice silné polární záře a taková situace se mi dlouho neodehrála, takže nebyl to nějaký takový jako nějaký poplach, poplašná zpráva nebo něco, co by bylo nesmyslné, ale problém je, že když teda vybuchne na Slunci erupce, tak my jsme schopni detekovat tu erupci a potom jsme schopni až detekovat, když ten oblak těch nabitých částic dopluje k Zemi, nebo téměř k Zemi, k družici, která není až tak moc daleko, asi nějaký milion kilometrů od nás. A to už vlastně potom v polární záři zbývá jenom pár minut. Jenomže mezi tím jsou dva dny, kde nevíme, co se děje, protože ten oblak je neviditelný. To jenom prostě vidíte, že ty částice někam letí. A to už nebylo ale možné nikde zjistit, že ten oblak ve skutečnosti letělo něco jako víc na jih, což teda způsobilo to, že to polární záře vlastně nakonec vidět nebylo. Kdyby to tehdy zasáhlo Zemi, tak to byla paráda. Ale moc mě potěšilo, že se to vzal takhle, přesně takhle, protože já jsem byl za to potom jako tak říkajíc linčován v těch akademických krzích, že co si to dovoluju dělat takovýhle halo, že prostě lidi šli v davech na podnoční oblohu a nic neviděli. A nakonec ale mnoho jako se obrátilo s tím, že to bylo úžasné, že to donutilo jít jednou do přírody, do noční oblohu a vychutnali si aspoň tu noční oblohu, takže to mě velice potěšilo, že i vy jste mezi nima. No a teďkon teda ten třetí, ten dotaz konkrétní, tam je to záležitost opravdu trošku náročnější, protože když se fotí ta noční obloha, tak ten samotný záběr třeba oblohy s mléčnou dráhou není až tak obtížný. Jste sám říkal, stačí zamířit širokouhlý, zejména teda světelný aparát, teda objektiv na plnoformátový aparát, to je důležité, protože když není plnoformátový, tak je tam větší šum a hůř se to zpracovává. Ale když ty plnoformátové aparáty dneska se vyvíjejí poměrně dobře, tak vlastně fakt stačí nějaký právě třeba to 6D a už se s tím dá docela pěkně vyfotit.
No a případně se dá udělat více záběrů. Nemusí se udělat jeden širokouhlý, ale nějak více takových, které se pak sloučí do sebe a vznikne obrázek, který má ještě větší rozlišení. Nicméně ty meteory ty letají s menší četností, než za jak dlouho my vůbec vyfotíme celou tu oblohu. Jo, tu oblohu můžeme nafotit třeba na 15-sekundové expozice, uděláme těch záběrů třeba 5, poskládáme to do sebe a 5x15 to máme minutu a čtvrt. Ale za tu minutu a čtvrt v podstatě i v maximu nějakého roje může proletit 1-2 meteory, čili vlastně bychom do celé té mozaiky dali 1-2 meteory. Takže já to dělám tak, že opravdu jedním foťákem vyfotím tu oblohu a druhý foťák, už mám hned dva připravené, tak druhý foťák je namířený vzhůru do oblohy a na extra široké pole fotí celou oblohu sekvenčně a to celou noc. Jo, potom, když teda nafotografuje těch meteorů dostatečně mnoho, tak do té původní mozaiky ty meteory potom takzvaně vregistrují, no to jsou potom už postupy přímo v programech třeba, abych je dostal tam, kde skutečně byly v té obloze a neřešil to, že mezi tím ta obloha se mezi tím posunula vůči horizontu. V těch limitních nebo těch extrémních případech dokonce, a to jsem tady vlastně v rámci přednášky říkal, jsem fotografoval i 6 nocí v kuse, a těch meteorů jsem zachytil, těch použitelných, které se pak vložily do té výsledné mozaiky, 407. To potom všichni byli nešťastní z toho, že přišel covid a že jsou zavření doma a nevědí, co dělat. No a já jsem byl šťastný, protože jsem najednou měl čas na to zpracovávat obrázek, protože jsem ho opravdu zpracovával celý ten lockdown, co byl, tak za celou tu dobu toho lockdownu jsem nedělal nic jiného, než zpracoval tenhle obrázek. 450 hodin čistého času, než teda vznikla tato mozaika a teda potom byla taky publikovaná jako snímek na NASA. No, já se právě tam, protože říkám, ono samozřejmě mohl jste udělat nějakou dlouhou expozici s tím, že ale aby se vám nepohla obloha, tak byste musel použít stativ s paralaktickou montáží, že tím samozřejmě by se vám zase pohnula že o země, takže minulé se, že to bylo museli dělat asi takovým nějakým způsobem postupným skládáním, no. A odborně se tomu dá říkat selektivní multiexpozice. Jo? Že prostě multiexpozice znamená, že uděláte mnoho obrázků, které složíte do sebe, ale pokud bychom použili tuhle cestu jenom tu klasickou, tak ta krajina se samozřejmě rozmaže. Ale když použijeme tu takzvanou selektivní multiexpozici, tak děláme to, že skládáme jenom do určité části nebo na určitou část toho snímku, která koresponduje třeba tím, kde se táhne Mléčná dráha. Prostě registruje se to na hvězdy, ne na krajinu. Jasně. Tak nic, to je ode mě všechno, děkuju. Takže jestli teda pan ředitel Tondo, prosím. No, já jsem vám chtěl hlavně poděkovat za krásné obrázky, krásné fotografie, krásné příběhy a za to, že jste nám věnoval dnešní večer a váš čas. Bylo to opravdu poučné a moc pěkné a já můžu říct, že mně se teda absolutně nejvíc líbila ta animace z Oravské lesné, kde vlastně v tom souhvězdí Orion jste animoval tu supernovu, to bylo prostě úžasné, tak já věřím, že se vám to někdy podaří skutečně vyfotit a přeju vám to. Mějte se moc pěkně, nashledanou. Nashledanou. Tak jo, tak ještě.